Dobrý den. Ahoj. Moc rád vás vidím. Vás, se kterými jsem se již setkal v rámci spolupráce s Value, ale také vás, se kterými se setkávám poprvé. Omlouvám se, ale může být tady trochu rušno. Někde tady je sanitka a vrtulník. Bude to chvíli trvat, ale chci vás zavést tam, kde všechno za chvíli začne. Za touto brankou v naší zemi Value. Protože kvůli pandemii jsme nemohli uspořádat tradiční gala, ale nechceme to nechat jen tak, aniž bychom se s vámi setkali. Jak už jsem zmínil, zveme vás sem, za tuto branku, na naši zvláštní místo, kde poprvé uvidíte, jak vypadá naše výroba, jak se vyrábí naše výrobky, pozveme vás do domácích lázní, pozveme vás do salonu, pozveme vás do laboratoře, popovídáme si i trochu o minulosti, o roce 2020, ale také o budoucnosti, o tom, co se bude dít příští rok. Srdečně vás zvu. Pojďte za mnou. Uvidíme, jestli nám někdo otevře. Dobrý den, srdečně tě vítám, ahoj, nazdar. Srdečně vás zveme. Díky, děkuji, nejsem sám. Je, pojďte dál, srdečně vás zveme. Pánové, srdečně vám děkuji za pozvání, za schůzku. Ani já nejsem sám. Jak sami vidíte, jsem tu s našimi obchodními partnery a partnerkami. Poslouchejte, říkal jsem si, kdybyste chtěli v rámci hodnocení roku 2020. Řekněte nám, prosím, čím byste se chtěli pochlubit, co se během uplynulého roku stalo? Co je z vašeho pohledu důležité a o čem byste chtěli promluvit? Kdo by chtěl začít? Tak já bych začal. Tomáši, jen do toho, pojď, díky. Minulý rok byl opravdu hodně dynamický, plný výzev, plný změn a úspěchů. Každý z nás určitě bude chtít něco říct. Jak tyto úspěchy z tvého pohledu vypadaly? Myslím, že za zmínku stojí změny, ke kterým došlo ve výrobě. Vzhledem k poptávce zákazníků, poptávce po velkém počtu produktů v souvislosti s dynamickým rozvojem, jsme hodně investovali do automatizace, jakož i do nových přístrojů, jako jsou etiketovací linky a linky k výrobě Slim Food, což je v dnešní době v podstatě automatická linka. Stroje na výrobu zubních past byly speciálně připraveny na naší objednávku, abychom mohli vytvořit pasty, které jsme uvedli do prodeje v loňském roce. Jedná se také o organizační změny, protože nyní pracujeme ve dvousměnném režimu, pomalu se připravujeme na třetí směnu, protože se blíží doba, kdy bude třeba vést firmu tímto způsobem. V současné době dvě společnosti zaměstnávají přes 70 lidí. To není málo. Tak to bylo z produkční stránky, pokud jde o distribuci, určitě jde o nové trhy. Každý trh se řídí svými zákony, svými vlastními zvyky. Pokud jde o italský trh, šlo o velmi zajímavé výzvy a toho se nám podařilo zhostit. Super! V této chvíli veškerá distribuce, která se zde aktuálně odehrává, probíhá v souladu se všemi právními předpisy. Liší se v souvislosti tím, co se děje na jiných evropských trzích. Něco více o podrobnostech bychom vám pověděli při jiné příležitosti. Změny na našem webu, pod úhlem internetového prodeje či e-commerce, ať už tomu říkáme jakkoliv. Tady už vidím, že Darek má chuť nás uvést do tématu. Ano, myslím, že Darek nám toho určitě řekne trochu víc. Co ještě? No, samozřejmě úspěchy týkající se rozvoje distribuce, to je velmi důležité. Rafael nám o tom určitě něco poví, ano. Povíš? Ano, povím, samozřejmě. To všechno, o čem mluvím, bylo oceněno nakladatelstvím Pulse Business, které je autorem hlasování e-gazel biznisu.
V loňském roce jsme obdrželi ocenění v podobě e-gazelle. Jedná se o cenu, která se uděluje společnostem z odvětví internetového prodeje, branže e-commerce za dynamiku rozvoje. Patříme mezi velmi malou skupinku oceněných firem, což je úspěch nejen pro nás, velká věc a náš tým, ale také úspěch obchodních partnerů. Myslím, že pokud jde o úspěch obchodních partnerů, že teď je vhodný okamžik a že by stálo za to, aby nám Rafael řekl, co se odehrálo z hlediska rozvoje distribuční sítě, kariérního postupu a jiných událostí. Můžu si to taky podržet? Děkuji. Tomáši, to ti velmi rád povím. Musíme začít tím, že uplynulý rok nebyl moc jednoduchý. Ocitli jsme se v nové situaci. Nikdo z nás nečekal, že přijdou takové časy, kdy budeme muset změnit způsob, jakým jednáme, žijeme a fungujeme. Všechny to překvapilo. Ano, ale kromě toho, že jsme měli příležitost dvakrát zažít lockdown, a to jak na jaře, tak na podzim, v Čechách a na Slovensku brali toto téma mnohem vážněji a úřady tento trh uzavřeli. Proto jsme museli přizpůsobit tomu, co se na trhu děje, a přesto všechno nárůst o 35%? Myslím, že... Počkej, Rafaeli, označme 35%. Tak, ano, 35%. To je dobré. Je to obrovský úspěch. Obecně lze říct, že pokud firmy v tomto období vůbec rostly, tak byl každý růst úspěchem. A 35%, jak se tak dívám na náš trh v MLM odvětví, pokud jde o dvouciferný nárůst o tolik procent, je to opravdu hodně. A nárůst o 35% je něco, na co bychom měli být určitě hrdí. A to díky čemu, Rafaeli? Přispělo k tomu mnoho věcí. Jak jsem řekl, nejprve jsme se snažili rychle přizpůsobit trhu, zahájili jsme online aktivity z tradičního způsobu podnikání, kde se osobní setkání nebo setkávání v některých větších skupinách konala tváří v tvář, jsme vše, co bylo možné, přemístili na internet. Spustili jsme webináře, spustili jsme Zoomy, s našimi lídry jsme začali spolupracovat jiným způsobem. Lídři se rychle přizpůsobili nové situaci, a to přineslo velmi rychle efekt. Růst přinesl také spoustu dalších věcí, které se berou v úvahu při zvyšování obratu. Automaticky roste i náš kariérní postup a máme být na co hrdí. Autoprogram se neustále vyvíjí. V autoprogramu jsme v loňském roce zavedli dvě inovace. Nejprve se jedná o prvek související se službou door-to-door, takže v situaci, kdy se náš partner pohybuje autem z autoprogramu, v případě servisní služby či nešťastné události v podobě kolize na silnici, kontaktuje pouze naši servisní oddělení a v tomto okamžiku mu poskytneme náhradní auto. Zabýváme se řešením celé škodné události, kontaktem s pojistitelem, opravou tohoto vozu a na tu dobu obdrží náhradní vůz stejné třídy. Poté přivezeme. Úžasné. Ano, potom mu přivezeme jeho auto opravené a připravené k jízdě. Je to tedy komfort pro naše obchodní partnery. No a druhá věc, kterou jsme počátkem loňského roku změnili, je to, že jsme do naší flotily vnesli trochu barevného oživení. Vyjelo několik barevných mini, posléze vyjela BMW v různých barvách. Nejenom bílé a černé. Snažíme se, aby naše flotila byla živější. Na konci loňského roku jsme také zavedli změnu, když naši partneři zpočátku jezdili minivanem, teď už řídí Mini Cooper, auto s větším výkonem, větším komfortem, aby mohli lépe cestovat a měli při práci větší pohodlí. Jen v loňském roce v autoprogramu vyjelo na naše polské, české a slovenské silnice téměř 20 automobilů značky BMW. První Mini Cooper vyjel v Itálii a další, dalo by se říci, 32 Mini Cooperů vyrazilo na silnice v Polsku a v Čechách. Asi bude nejlepší vám to ukázat na našem videu. Vyrobili jsme materiál z naší akce. Nyní vás zvu, abyste se podívali, jak to vypadalo. Thank you.
Je úžasné dívat se na takové filmy, na takové události, na takovou kombinaci radosti s překvapením. Předpokládám, že mnoho takových ještě zažijete. Rafaeli, můžeš nám říci něco o své profesní dráze? Ano, pokud shrneme rok 2020, tak určitě důležitým prvkem, který je třeba zmínit, jsou povýšení. A na tomto místě bych chtěl ještě jednou poblahopřát Heleně Hoškové, která se stala první mezinárodní prezidentkou v historii naší firmy. To je nebývalý úspěch. Přeji všem obchodním partnerům, aby dosáhli této pozice. Teď přijde něco čerstvého, jde o osobu, kterou dobře znáš. Měl jsi možnost s ní také spolupracovat. Mnohokrát jsme měli příležitost spolu mluvit. Je to naše sympatická kolegyně z České republiky, Lenka Kellnerová, která se stala prezidentkou Value. Rád bych vám ukázal taky takové překvapení. Chtěl bych vám ukázat, jak vypadal údiv Lenky Kellnerové. Přijeli jsme k ní a předali jí sošku i přesto, že je pandemie, takže všechno bylo složitější. Předávání cen jsme dělávali na scéně. To jsme tentokrát nemohli udělat, ale chtěli jsme, aby zažila ty emoce, cítila naše uznání a tak jsme Lenku Kellnerovou navštívili. Podívejte. Jsem velmi ráda, že mám tu příležitost poděkovat samozřejmě všem za to, že jsem vlastně letos po 6,5 letech se stala prezident. Samozřejmě největší dík ze srdce je mému týmu. Máme úžasný tým, bez spolupráce našich lídrů, a tam bych se chtěla trošičku pozastavit, protože máme velmi, velmi schopné lídry, které mají podíl na růstu, celkovém růstu naší struktury, který je neuvěřitelný, a zvláště v téhle těžké době pandemie. Určitě bych chtěla říct nějaké jména, protože to je strašně důležité, aby ty lidi věděli, jak schopné lídry tady máme. Takže především tým Irči Železné, v závěsu Jana Geprtová, pak tam má samozřejmě velmi důležitou Ivanku Chudobovou, pak máme, co se týká kosmetiček, tak máme lídra Marcelu Kuchyňkovou, nového lídra Jitku Dráškovou, a asi tady nemůžu jmenovat všechny, ale to jsou velmi důležití lidi v naší struktuře, velmi samostatní, takže to se samozřejmě potom prezident dělá lehce. Takže bez nich bych samozřejmě tady vůbec nebyla, a už vůbec ne za tak krátkou dobu. Takže obrovský dík tady těm lídrům a jejím týmům, protože to vedení, mám pocit, že i já se musím učit. Takže strašně moc vám děkuju za to, že vedete tu práci tak, jak vedete. Vedete ji samostatně, máte nové nápady. Musím říct, že i v tady té době pandemie mě velmi překvapila kreativita některých vlastně lídrů a jejich vlastně členů. Takže máme se co učit, a já jsem ráda, protože pro mě je můj tým největší inspirací a největší motivací. Velký dík samozřejmě firmě, protože ta vlastně od začátku nás podporuje, jak to jen jde. Myslím, začátek před 6,5 lety, kdy jsem přišla, záhy asi za 4 měsíce jsem se stala direktorem. Musím říct, že přišlo mi to velmi jednoduché, ale potom po direktoru začínala taková ta doba opravdu jako systémové práce, stability, a vlastně i ta firma nám jakoby vyšla vstříc v rámci takových těch nových věcí, nových programů, nových produktů. Takže když si vzpomenu na tu celou dobu, vlastně co jsem tady 6,5 let, tak
nejenom my, ale i vlastně firma. A díky firmě a díky tomu všemu jsme se posunuli úplně o 1000%. Takže musím poděkovat firmě, která nás podporuje, dává nám nové nástroje. Za mě podporuje kosmetičky, takže za to jsem strašně ráda. Produkty, které tam jsou teď s nejnovějšíma technologiemi, tak to je něco, o co se můžeme opřít 100%, kde se můžeme vlastně chlubit tím, co máme. Jsme jedineční v mnoha ohledech a vidím, že ta firma dělá, co může. Každý asi ví, že jsem strašně ráda, že mám auto. Jako autoprogram je pro mě úplně takový wow. A moje takový úplně srdcová záležitost byl Mercedes. Já myslím, že jsem to v několika videích dala najevo. A teď mám teda BMW X4 a přála bych to úplně všem. A dneska jsem vlastně si přebírala nové auto a X4. A musím říct, že to má bílé kožené sedačky, no tak vidíte, jak jsem střelená. Prostě to mě baví, to auto mě baví. Je nádherný, je luxusní a já jsem strašně ráda za auto. Takže i takhle firma nás podporuje a dalo by se říct, že nás strašně hýčká. A za to jí děkuju. Děkuji za podporu, děkuji za to, že vlastně nás vnímá a slyší, co potřebujeme, co bychom třeba chtěli. A to je něco, co určitě není všude. A další obrovský dík samozřejmě mojí rodině. To jde všechno ruku v ruce, protože ty jsou tady se mnou od začátku, můj manžel, samozřejmě Maruška, která mi pomáhá úplně hodně. Samozřejmě vzhledem k tomu, že jí je vlastně teďka 14, tak mě pořád drží v tom světě online marketingu, strašně moc mi pomáhá a já bych řekla, že bez ní bych to snad ani nedala. Je to strašně těžký a spousta holek mi říká, no jo, ty máš Marušku a je to pravda. Prostě její pomoc, co se týká online, je úplně, úplně famózní. Jsme taková správná trojka. Podporují mě jak v těch školeních, tak samozřejmě v kariéře, vlastně v celkovém růstu a myslím, že jsme se posunuli úplně všichni a vzájemně. A i musím říct, že se podporujeme vzájemně, takže přijde mi to takový jako neuvěřitelný, neskutečný a krásný. Takže strašně moc bych chtěla všem poděkovat. Samozřejmě přeju úplně všem, aby se dostali tam, kam chtějí, protože nic není nemožné. Je to o tom, že si vytyčíte nějaký cíl a jdete prostě za ním. Možná někdy po malých kručkách, někdo po větších kručkách. Určitě má každý svoje tempo. A řekla bych, že lídři, kteří tady jsou, aspoň u nás v naší struktuře, ať už to je třeba Milan Majer, nebo je to Irča Železná, nebo to je Marcela Kuchyňková, nebo už, jak jsem zmínila, Jitka Drážková, tak všichni tyhle ty lídři jsou připraveni vám pomoci a myslím si, že i pomáhají, jsou to zkušený lídři, takže nebojte se nás oslovit s tím, že byste chtěli jít dál, chtěli byste auto, chtěli byste dovolenou, chtěli byste peníze, chtěli byste jistotu, stabilitu a tak podobně, protože já mám pocit, že my jsme letos měli absolutně nejúspěšnější rok a to byl rok pandemie a já osobně bych se před pandemií nechtěla vrátit, protože nás posunul o 180 stupňů trošičku jiným směrem, než jsme šli, než jsme byli zvyklí a museli jsme vlastně asi všechno přehodnotit a dneska vidím, že to byla správná cesta, že bylo dobře, že jsme se učili, že jsme nezůstali stát, protože výsledky naší struktury tomu napovídají, že jsme úplně úžasný, vy jste úžasný a já vám za to strašně moc děkuju, strašně moc vám děkuju. Mám vás hrozně ráda, jsem tady pro vás. Děkuju. Pánové, odpusťte mi osobní tón. Dámy a pánové, promiňte. Lenko, srdečně ti blahopřeji. Z celého srdce ti gratuluji. O to více musím usmívat, protože si tě pamatuju, jak jsme se ve firmě potkali poprvé. A pak jsme se vídali na různých místech světa. Gratuluji, Lenko, vynikající. Rafaeli, víš, já se s Lenkou zapovídal a přerušil jsem tě. Ty jsi chtěl ještě něco říct. Tome, ano, za zmínku stojí ještě jeden prvek kariérního postupu, program Zlatý podzim.
Program Zlatý podzim, zlaté cihly pro každého od viceprezidenta Výše, který si tuto pozici udržuje alespoň 40 z 50 týdnů. Obdrží 50-gramovou zlatou cihlu. Dáváme to každý rok, i loni jsme předali 3 takové zlaté cihly. Pro Elu Občák, Helenu Hoškovou a Manu Manovskou. 3 lidé obdrželi takovýto dar. Gratuluji, drahé dámy. Ano, srdečně gratuluji, připojuji se také. Chtěl bych ještě říci, že je to důsledek určitých kroků. Jak jsme si řekli, elektronický obchod e-komerce a rychlé operace, říkejme tomu obchodní nástroje. A tady je třeba říci, že jsme začali od akce Léto, která byla primárně zaměřena na budování struktury, zvaní nových obchodních partnerů a odměňování za nábor nových lidí do struktur. Poté jsme zavedli 2 obchodní nástroje. Jedná se o obchodní nástroje, které fungují neustále, čili Premium Class, odměňuje aktivitu a všichni lidé, kteří se udrželi nejméně 12 týdnů, mohli v loňském roce obdržet první cenu. Dalším prvkem je růstový bonus pro lidi primárně na startu, pro první manažery, manažery týmu a lídry. Jde o pomoc v začátcích? Ano, jedná se o prvek, který má odměnit osobní skupinu, čili osoby, které jsou v mé blízké struktuře. Jde o lidi, kteří, pokud jsem v pozici manažera týmu, tak podporují lidi, kteří jsou v mé osobní skupině. Pak, pokud tato skupina poroste, dostávám bonusy a moje skupina též dostává bonusy. Tyto 3 nástroje také poskytly mechanismus, pozitivní energii, která dává sílu k aktivitám. Proto tedy můžeme hovořit o 35% úspěchu, protože to nevzniklo od nikud, to nevzniklo. Tome, ale jak víš, nelze vynechat, že značkou naší firmy je produkt. Často o tom mluvíme a uvědomujeme si, že jsme takto na trhu rozpoznatelní jako firma, která vytváří skvělé produkty. A za těmito produkty stojí Flavio a jeho tým. A myslím si, že není na místě, abych tady o tom mluvil. Flavio, prosím, řekni stručně Tomovi, jak to s náma loni vypadalo. Flavio, pochlub se, prosím. Velmi rád. Jak víte, minulý rok, loňský rok, byl vlnou tsunami, pokud jde o záplavu nových produktů a technologií, ale také značek a podznaček, které jsme uvedli na trh. Počátek roku, samozřejmě začátek roku 2020, to je technologie, na které pracujeme již mnoho let. Protože na začátku byl jen rybí kolagen, později tu byl takzvaný biopeptidový komplex, čili peptidové frakce rybího kolagenu. Jedná se o technologii, kterou jsme na trh uvedli pravděpodobně před 7 nebo 8 lety. Fungovalo to skvěle, ale vždy jsme snili o tom, že tyto rybí kolagenové peptidy, frakce uzavřené do lipozomů, aby mohly proniknout ještě hlouběji. No a to nikdo na světě ještě nemá. Absolutně nikdo. Ne. Vypíchněme to, že to nikdo nemá. Ano, jsme první na světě, kdo přišel s nápadem zabalit kolagenové frakce do lipozomů a tato technologie je dalším průlomem. Pokud jde o vývoj naší technologie nebo produktů pod značkami Value, a tady je nemožné se nepochlubit tím, že jsme letos za tyto produkty obdrželi další ocenění, jak v profesionální, tak klasické verzi. Le Nouvel Esthetic, známé pod zkratkou LNE, udělilo cenu v kategorii inovací. A zde také stojí za zmínku, že se letos kvůli covidu nekonaly žádné veletrhy, nebo se konaly omezeně, ve velmi úzkém rozsahu. Porota se přesto rozhodla ocenit několik inovací, které se na trhu objevily. Jednou z těchto inovací je technologie, která zahájila premiéru roku 2020. Co vám mělo přijít? Došlo? Ano, došlo. Dalším produktem, který se týká lipozomu, je vitamin C. Nová značka a 2 skvělé produkty pod touto značkou Larens Dental, nový enzymový peeling. No a samozřejmě také nové kompetence, protože tady je kolem toho vytvořen celý tým. 2 roky jsme na tom pracovali. Je to značka Larens Color.
Kdybych měl vlasy, pravděpodobně bych o ně při práci nad vytvořením těchto produktů přišel. Nemluvme o vlasech, nebo se Rafael urazí. Vypadly už dřív, takže by nic nezůstalo k vypadávání, ale stále nás to mnoho bezesných nocí, protože jsme si sami nastavili laťku velmi vysoko. Chtěli jsme do těchto produktů zavést co nejvíce přírodních, pečujících, regeneračních a opravných látek. Všechno, co známe od mnohokrát oceňované značky Larens, ale kombinovat to s vlastnostmi, které má splňovat barevný produkt určený pro líčení, byla obrovská výzva. Upřímně, nečekali jsme, že to bude tak náročné, ale zvládli jsme to. Po dvou letech tvrdé práce můžeme říct, že jsme na naší výrobní řadu hrdí. Larens Color je tedy něco, co je pro nás také takovým průlomem. Jsme také hrdí na vědeckou radu. To v tomto bodě stojí za zmínku, protože vědecká rada byla vytvořena od nuly teprve před rokem. Takže Národní vědecká rada ve spolupráci s vědeckou institucí, která je, nebudu se o tom tady dále rozvádět, ale pracuje tam spousta vědců, se kterými máme to potěšení pracovat. Tato vědecká rada je navržena nejen proto, aby dobře hovořila o našich produktech, nejde pouze o marketing. Díky práci této vědecké rady pracujeme na projektech, které spatří světlo světa za 1, 2 nebo 3 roky. Nebýt této vědecké rady, nebylo by mnoho takových úžasných produktů, protože technologie, které za těmito produkty stojí, jsou velmi často dílem mnoha vědců, a to také na univerzitách. Pojďme se podívat na Univerzitu Mikuláše Koperníka a doktorát Kateřiny Adamiákové. Samozřejmě vám nemohu prozradit, co se tam děje, ale věřte mi, děje se toho hodně a za pár let vám o tom budeme moci říct víc. Jsme také velmi hrdí na tuto vědeckou radu, na to, co se děje v zákulisí za oponou našich produktů. No a samozřejmě značka Kanavy. Ano, jde o velmi, velmi důležitý kousek. Takže to jsi nechal jako třešničku na dortu? Ano, nechal jsem si to na dort bez čokoládové polevy. Mnoho let jsme snili o získání části tohoto trhu, abychom mohli začít naše dobrodružství s fitokanabinoidy. Protože se vrátili k oblibě, vrací se do obliby ve světě. Nejedná se pouze o marketingový výtvor produktu, založený na kvalitních fitokanabinoidech. Jsou čím dál tím víc prozkoumané a my jsme samozřejmě na tento trh chtěli vstoupit, protože rádi vytváříme skvělé produkty, účinné produkty. Proto tato volba, ale bylo pro nás velmi obtížné najít k tomu partnera. Většinu produktů si vyrábíme sami. Tady jsme museli získat partnera, protože by nám trvalo mnoho let, než bychom získali kompetence, vytvořili správné suroviny a ty suroviny si vypěstovali. Takže jsme hledali partnera. Našli jsme partnera, který nevyrábí pouze a výhradně CBD, ale nedováží ho například z Číny, protože Číňané již CBD syntetizují. A my přece máme matku přírodu, která je velmi obtížně padělatelná. Hledali jsme produkt, který je založen na tom, co nám matka příroda nabízí, a také na tom, který je založen nejen na CBD, ale rovněž na celém spektru, čili nabízí mnohem víc, protože tato rostlina nabízí mnohem víc. Nejde jenom o CBD, což je stále lépe a lépe prozkoumáno. Vstoupili jsme tedy na tento trh, rozhýbali ho a teď tvoříme absolutně prémiovou efektivní značku. Po 3 měsících nám tyto produkty přinášejí 7 až 8% našeho trhu. Skvělý nástroj pro obchodní účely. Nástroj k dobývání trhu nejen u nás, ale i v zahraničí, protože se jedná o naprosto výjimečný produkt. 7 až 8% to je takový top prodeje našich výrobků. Ano, toto je 10 našich nejlepších bestsellerů, značka Kanavy. Fantastické. A to jsou jen 2 produkty, přijdou ještě další. Počkejme. I tak bych mohl vypravovat. No, tuším. Nepředbíhejme fakta. No, ano. Také jsem se zaposlouchal, díky moc. Hrozí, že toho jeden z vás řekne až moc.
No já počítám s tím, že se něco podaří. Možná bych zastavil diskuzi a vrátím se k tomu, co zde bylo řečeno. O našem webu i změnách v oblasti e-shopu a tady Darek snad bys nám mohl nabídnout. Samozřejmě velmi rád. Víš co, já bych Darka poprosil. Tak popros. Prosím. Tomáši, poslouchej. Celý minulý rok byl obdobím velmi intenzivní práce na systému, platformě a obchodu. Na čem obzvlášť? Zejména tu vidím tyto tři oblasti. Za prvé, změny, takové zlepšení výkonu. Takové, díky kterým web funguje mnohem rychleji. Při každé návštěvě webu je to znát. Díky tomu si můžeme být jistí, že dokážeme zvládnout mnohem větší a mnohokrát větší provoz. Více nákupů, více zákazníků, více obchodních partnerů. Vypadá to, že tento rok také bude velmi dynamický a následující roky také, takže výkon je na prvním místě. Za druhé, v polovině loňského roku jsme spustili prakticky přepracovaný web s novým grafickým designem, modernějším v souladu s tím, jak by dnes měl nový, dobře fungující web vypadat. Na tomto webu jsme obchod postavili téměř od nuly. Obchod má novou domovskou stránku, kde jsou uvedeny různé bestsellery, produkty, které chceme propagovat. Akce jsou úplně jinak zobrazeny a prezentovány. Rozjela se propagace zvaná Startbox pro nové obchodní partnery. No a změna architektury obchodu, tak se tomu odborně říká, čili takové změny, které zkrátka znamenají, že dnes můžeme jednoduše prodávat produkty nové řady, čili Lawrence Color, produkty, kde je jeden produkt k dispozici v mnoha variantách, díky čemuž je transparentní a je výhodné jednoduše nakupovat. Tak bych to shrnul. Ano, díky Darku. Děkuji vám všem, pánové. Moc děkuji za vyprávění o tom, co se v minulém roce 2020 událo. Určitě a stejně odpusťte mi, že mluvím také za vás, ale myslím, že bychom si mohli jen tak posedět a poklábosit. A já bych se poptal na to či ono. Děje se totiž mnoho zajímavých věcí, ale teď vás podle plánu beru a utíkáme odtud. A nyní vás vezmu do laboratoře. Pojďte za mnou, jste srdečně zváni. Laboratoř Value je mnohem větší než naše prostory v Pomořském vědecko-technologickém parku, kde se nyní nacházíme. Výzkum týkající se složení produktů v různých fázích probíhá současně v laboratořích v Toruni, v Ústavu biomateriálů a kosmetiky na Univerzitě UMK a v Brně na Centru CEJTEC, které je jedním z nejmodernějších a nejvýznamnějších výzkumných a vývojových center. Jsme v kontaktu s vědeckou komunitou, která dohlíží na procesy vytváření našich značkových přípravků, od výběru účinných látek přes receptury, rozsah a typ účinků až po finální produkt. Spolupracujeme s nejlepšími dodavateli surovin z celého světa a specialisty v mnoha vědních oborech. Každou látku podrobně analyzujeme, abychom se ujistili, že v konečném produktu bude mít požadovaný účinek. Hledáme to, co skutečně funguje a zaručuje synergický účinek s ostatními složkami receptury. V konečném produktu bude mít požadovaný účinek. Hledáme to, co skutečně funguje a zaručuje synergický účinek s ostatními složkami receptury. Proces vytváření produktu začíná inovativním nápadem. Při přípravě konceptu myslíme na to, že produkt by měl plnit svoji funkci a dosahovat nejlepších výsledků. Dalším krokem je výběr nejkvalitnějších surovin, kontrola jejich přirozeného původu a analýza celé řady testů, včetně účinnosti jejich funkcí.
I když bychom tím ušetřili spoustu času, v naší práci nikdy nejdeme kratší cestou, ani za cenu snížení investic, včetně těch finančních. Někdy provádíme několik stovek zkoušek jednoho produktu, abychom se ujistili, že to, co se dostane do vašich rukou, je takřka dokonalé. Pojďme do laboratoře, tady Kaša Adamjak pracuje na nových produktech. Ahoj, Kašo. Tomáši, tebe jsem tady nečekala, kde se tu bereš? Jsem tu nejen já, ale také naši obchodní partneři, naši přátelé. A přivádí mě tady moje zvědavost. Na čem jsi v poslední době pracovala, protože jsme slyšeli, že je to něco úžasného? Ano, doufala jsem, že se mě na to zeptáš. Vytvořili jsme přípravek, který se bude řádně starat o pokožku rukou, která je poslední dobou suchá, má sklon k praskání. V poslední době jsou naše ruce vystaveny častému umývání a ošetřování dezinfekčními prostředky nebo nošení rukavic. Kvůli tomu je pokožka tenčí a náchylnější na poškození. A dnes vám a především i tobě mohu představit bohatý krém na ruce. Jen mi řekni, co je na tomto krému tak výjimečného? Pojmenovali jsme ho Rich Cream, protože se vyznačuje velkým množstvím účinných látek. Ale znáš nás, přidali jsme také něco unikátního. Především obsahuje 10% urei, která se náležitě stará o hydrataci naší pokožky. Zároveň, jak jsi už pravděpodobně všiml, pokožku změkčuje. Cítím to. I když nebude pokožku vysušovat příliš, zvýší hydrataci díky chemické modifikaci struktury proteinů, které chrání oblast, kde se váže voda. Tím omezuje transepidermální ztrátu vody. Kromě toho všeho uvnitř najdeme také lipozomální kyselinu hyaluronovou. Ano, ta se stará také o správnou úroveň hydratace, vyhlažuje pokožku a zabraňuje ztrátě vody. Přidali jsme také látku, která přiměřeně uklidní stav pokožky, což zejména nyní. Jde o glukonát zinečnatý, glukonolakton, bepantenol a L-alantoin. Nejúžasnější lekce dějepisu, tedy chemie. Teď tu míchám chemii s dějepisem. Můžeme říct, že jde trochu i o dějepis, protože tyto složky jsou známé již mnoho let a protože jsou účinné, tak je také používáme. Snažíme se využívat výhod moderních biotechnologických vynálezů, ale také ingrediencí, které jsou již vyzkoušené a účinné. Přípravek navíc řádně pečuje také o nehtovou ploténku, protože obsahuje biotin a vitamin E. Tolik dobrého. Ano, ale to nejlepší jsem si nechala nakonec. Naším jedinečným komplexem, kterým se můžeme pochlubit v mnoha přípravcích a nyní také v Rich Cream, je lipozomální kolagen, který naši pokožku obzvláště hluboce obnoví, zregeneruje a postará se o její správnou vitalitu a pružnost. Jsem zvědavý na váš názor. Máte nějaké dotazy? Pokud ano, na každý z nich odpovíme později. Kašo, díky. Vím, že máš opravdu hodně práce, takže už tě nebudu obtěžovat. Žádný problém. Mám tu pro tebe překvapení na rozloučenou. Mohu se s tebou podělit o pár novinek? Tohle by mohlo být překvapením i pro Taťánu. Teď jdu k Táni a předám to dál. Jasně, perfektně. Kašo, díky. Pozdravuj všechny. Nápodobně. Mám dvě horké novinky. Jdu s nimi k Taťáně. Ahoj, Taťáno. Ahoj, Tomáši. Dobrý den. Co tu děláš? Přišel jsem tě navštívit. Jak se ti líbí můj nový salon? Hezky ses tu zařídila, jen co je pravda. Je skvělé tě zase vidět. Promiň, nejprve bych ti chtěl někoho představit. To jsou naši přátelé, obchodní partneři. Vítám vás. Jsme tu všichni spolu a druhá věc je, že jsem také přišel s naší novinkou, nebo spíš se dvěma. Vím, že tě to nepřekvapí, protože jsi na tomto produktu sama pracovala.
Jsem zvědavý, co na to řekneš? Super, dobře, že ho konečně máme a můžeme ho používat. Fantastický rich cream. S ureou. Přečetl jsi z popisku. Na setkání s tebou jsem se připravil. Úžasný preparát. Mohla bys, prosím tě, ze svého úhlu pohledu jako profesionálka našim přátelům vysvětlit, jak se dá použít? Víš, Tome, jezdím po salonech, mluvím s kolegyněmi. Až doteď neexistoval žádný produkt, který by se dal použít, zatímco klientka leží s maskou a není co víc dělat. Takže maska a? Mezitím mohu udělat úžasnou kůru dlaním. Tak to je úžasné. Dalším velkým plusem je, však ty o tom víš, vy ještě nevíte, že si můžete od 15 hodin objednávat. Můžete vkládat do košíku, vřele doporučuju. Je také velmi důležité, že vznikly dvě verze, firmní a maloobchodní. Klientka bude moci ze salonu odejít s preparátem pro domácí použití. No to je skvělé. A Taťáno, ty asi znáš cenu tohoto produktu? Nevěděla jsem, že o tom víš. Nechtěla jsem to prozradit, ale ano, samozřejmě znám jeho cenu, za chvíli Taňo, se ji všichni dozvíte. Teď tě s tím nebudu obtěžovat. Ale pamatuješ si, že máme ještě schůzku? Ještě se dnes uvidíme. Dobře. Rád bych si to vzal, ale ne, nechám ti to. Ne, už ti ho nevrátím, to je moje. Tak si to nech. Brzy se uvidíme. Naviděnou, pa. A, Tomáši, hledal jsem tě. Byl jsem u Taťány. Flavio na nás čeká. A kde je? Flavio je v kuchyni, pojďme. Dobře. Promiň, omlouvám se. Víš co, ten telefon musím zvednout, trefíš do kuchyně? Samozřejmě, už tam super. Spěchám. Čau, Bernie. Ahoj, Rafale. Čau, buongiorno. Ahoj, jak se máš? Hele, zdravím tě sice z letiště, ale ne z letiště v slunečné Itálii, jak by si smysl. Zdravím tě tady od nás, z Gdaňsku. Jsem v Gdaňsku. Cože? Chtěl jsi letět do Itálie, do slunečné Itálie a dát si prosecco bez země? Ano, chtěl jsem ti utéct. Dobře, ale když už spolu mluvíme, mám na tebe prosbu. Mohl bys mi říct, v jaké fázi se nacházíme, pokud jde o italský trh? I když dnes do Itálie neodlétám, musím říct, že jsem spokojený s tím, co všechno už jsme tam dokázali. Jsme na začátku nového roku a do něj jsme vstoupili se skutečně skvělými řešeními. Za prvé, pokud jde o formální, finanční a právní otázku, tam už jsme u konce. Spolupracujeme s velmi dobrou právní kanceláří v Miláně. Naše právničky, Aneška a Agáta, nám tady skutečně velmi pomohly s předpisy týkajícími se autoprogramu, který jsme vypracovali a implementovali na italském trhu. Máme vynikající účetní Aniu Mikolo, která se stará o bezpečnost společnosti. Máme účet v bance a určitě si pamatuješ, kolik času a energie jsme museli vynaložit, abychom ten účet založili. To všechno vypadá jako drobnosti, ale díky ním je naše společnost po formální a právní stránce zabezpečená. No a sídlo v Miláně. Na jednu stranu jde o formální záležitost, ale na druhou je to velmi prestižní. Právě tam máme sídlo. To nezní špatně. A v jaké fázi je systémová integrace? Dobře, že se ptáš. Pokud jde o systémové integrace, máme skoro hotovo. Náš systém už integrujeme. Jsme v kontaktu s Markem ze společnosti Quattro Zeta. Jsem si jist, že v prvním čtvrtletí dokončíme tuto integraci a vše bude v pořádku. Vše bude tak, jak to vyžadují italské zákony. Rovněž automatizujeme celý proces registrace nových incaricato alla vendite, registrace smluv, v takzvané kvestuře, výplat provizí. Protože tyto provize můžeme vyplácet našim obchodním partnerům bez dalších náležitostí spojených s registrací hospodářské činnosti. Vypadá to skutečně dobře. Dobře, a co školení? Skvěle, jsem rád, že se ptáš, protože na školení a komunikaci jsem opravdu pyšný. Navázali jsme spolupráci s výjimečnými trenérkami. Je to Sara Bianco, naše doktoresa, která vede školení ohledně kosmetiky Larens a Larens Pro. Toho Moniku Sironi, která má připravená výborná obchodní školení. Ukazuje finanční plán, docela složitý finanční plán value, jak ze strany generačního, tak binárního plánu. A máme taky Valerie Pancetti, naši
skvělou líderku z Lucemburska, která prostřednictvím webinářů a platformy Zoom sdílí své zkušenosti a znalosti v oblasti správy struktury MLM. No a Kristiana se svým neuvěřitelným bratrem Pidgeym hovoří o strategii, řešeních, obchodním plánování a práci v MLM. Vezmeme-li v úvahu to, že jsme byli v loňském roce výrazně omezeni pandemií, jak si jistě pamatuješ, do společnosti jsem nastoupil v březnu, tedy v okamžiku, kdy se začalo šířit onemocnění COVID-19. Podařilo se nám vše skutečně skvěle vyřešit. Naši partneři získávali a stále získávají poznatky na nejvyšší možné úrovni. Dobře, a jak si stojíme v komunikaci? I tady jde všechno výborně. Pokud jde o komunikaci, celou dobu spolupracujeme s naší překladatelkou Kašou Baliskou. Texty, které nám Kaša překládá, ještě vylepšuje Giulia Bernini, naše copywriterka z Milána. Pokud jde o italštinu, naše internetové stránky jsou kompletní. Našim obchodním partnerům i klientům také zasíláme newslettery v italštině. No a skupina? To byl velmi dobrý nápad. Naše skupina na Facebooku, skupina Value Italia, tam sdílíme zprávy o nových produktech, o tom, co se děje v Itálii a zprávy týkající se webinářů. Takže s komunikací je to OK. Já navíc samozřejmě organizuji konzultační Zoom hovory, na kterých vysvětluji obtížné věci a na kterých spolu mluvíme o análech našeho finančního plánu. Super, a jak bys shrnul loňský rok? Jak jsem už řekl, začali jsme v první vlně koronavirové pandemie a ta v Lombardii, kde máme nejvíc obchodních partnerů, s Milánem jakožto centrem Lombardie, udeřila velmi silně. Přesto jsme se rozrůstali velmi dynamicky. Vzpomínám si, jak jsme zakončili rok 2020. Zakončili jsme ho s více než 400 obchodními partnery. To je výborný výsledek. Loňský rok jsme také zakončili velkolepým úspěchem, protože Monika Sironi obdržela svůj první automobil. Předali jsme jí ho přece společně. Vzpomínáš si na tu cestu pro jeden úsměv do Boloně? První Mini Morris jsme předali Monice, která postoupila na pozici Leader Plus. Kromě toho jsme na konci roku 2020 měli, teď v roce 2021, už ten výsledek znám. Navíc další lidé jsou v procesu postupu více než 10 tým manažerů a přibližně 15 manažerů plus. I tady můžu mluvit o úspěchu. Dobře, a jaké plány máte na letošní rok? Rafale, letos dáme našim italským obchodním partnerům, našim Incaricato a La Vendite, to, co od nás nejvíce očekávají, v čem se cítí skvěle. Systematické aperitivo. Aperitivo, kde si u sklenky proseka a výtečných italských pochoutech antipasty budeme moc promluvit o obchodě. A to jak v našem nejdynamičtěji se rozvíjejícím regionu v Lombardii, tak i v regionu Lazio, tedy v Římě. To je druhý region, ve kterém jsme velmi silně zastoupeni. Naše aperitivo, naše systematická setkání bychom rádi uskutečňovali také v okolí Emilia-Romagna v Toskánsku. A tam plánujeme rozvíjet náš obchod. Velmi inspirativní pro mě byla událost, která se uskutečnila v uplynulém roce v Karpači, Business Weekend. Mým cílem je, aby se v Římě nebo v Miláně, to ještě není rozhodnuto, uskutečnil event stejné kvality a stejných standardů, jaké pořádáme pro své obchodní partnery tady v Polsku. Naši italští obchodní partneři byli nadšení, když navštívili Business Weekend v Karpači. Dobře, skvěle, ale víš, že mám rád konkrétní informace. Řekni mi, jak to vypadá v číslech? Vím, ano, tak mluvme konkrétně. Dost už probírání vizí. Vize bez realizace je pouhou halucinací. Takže konkrétně. Vzpomínám si, jak si v loni v Karpači ukázal, že italský trh má 1% podíl na celkovém obratu společnosti. Přiznám se, že i já jsem soutěživý typ. Tehdy jsem se rozhodl, že k té jedničce přidám ještě jednu číslici, aby to nakonec bylo dvouciferné číslo. Rafale, dva direktoři jsou minimum, které jsem si uložil za cíl. Dva direktoři na placené pozici v Itálii. No a samozřejmě dvouciferný podíl na obratu společnosti.
To je to, co budeme spolu s celou skupinou obchodních partnerů usilovat v roce 2021. Super, držím palce. Poslyš, zmiz z toho letiště a přijeď sem za námi. Tedy, to je dobrý nápad. Po cestě koupím prosecco a hned jsem u vás. Na viděnou, za chvíli. Na viděnou. Čekáme na tebe. Díky, ahoj. Vážené dámy a vážení pánové, spolu s Natálí a Fláviem se nacházíme na dalším místě, které jsem vám chtěl ukázat. Jedná se o nádherně voňavou kuchyni Value. Natálie, Flávio, měl bych k vám pár otázek, ale prosím, sami povězte, co byste nám chtěli ukázat? No, mám tu čest vařit mimo jiné pro Natálii. Já tu jen čekám. Můžu se postavit do fronty za tebou? Jestli zbyde, tak ano. Můžeš být druhým ochutnávačem. Moji milí, to, co zde připravujeme, je jídlo, jehož základem jsou krevety. Za tímto účelem použijeme velké, přímo gigantické krevety. Mohu se podívat? Ne, ne, tady prosím. Blanšírované, což je vzhledem ke skutečnosti, že by krevety měly být jemně pražené, zásadní. Ano, stejně jako většina ingrediencí, které jsme zde připravili. Máme tu sladkou papriku, která mimo jiné zodpovídá za sladkost. Pak tu máme pálivou papriku s kapsaicínem. Víme, že kapsaicín máme v turboreduktoru. Zlepšuje metabolické procesy, takže ve správném množství je zde také přidáván. Máme tedy rovnováhu mezi sladkou a pálivou chutí. Důležitým prvkem jsou stále častěji používané ořechy cashew, čili ořechy ledvinovníku. Velmi často se používají v asijské kuchyni. My jsme je zlehka upražili, opět velmi jemně, abychom zlepšili jejich chuť a na druhé straně, abychom je lépe strávili. Cashew nám taky dává trochu sladké chutě. No, jedna z největších ingrediencí, za to zázrak přírody česnek, který lze připravit dvěma způsoby. Můžeme ho jemně upéct v troubě ve slupce, která se pak sama sloupne. Tento proces při relativně nízké teplotě trvá přibližně 30 minut. Spojují se přitom dvě látky obsažené v jistém enzymu. Díky tomuto enzymu je pro nás česnek dokonale stravitelný a zdravý. O to nám tady právě jde, aby to nebylo pouze chutné, ale aby to bylo i zdravé. Takže, jak vidíte, i když tu trochu pražíme, někteří mohou říci, ale to není zdravé. My se to ale snažíme dělat velmi jemně. Také česnek by se, nedej bože, neměl připálit, jen ho jemně osmahneme. Je pak lahodný, křupavý a vyvěrají z něj všechny ty vůně, které na druhé straně přijímačů nemůžete cítit, ale můžete si je představit. Snažil jsem se ho nespálit, jen osmahnout na malém ohni, protože se u tohoto jídla česnek do trouby nedává. Jen ho na pánvi jemně osmahneme. Musíte velmi opatrně, na malém ohni. Ale bez oleje? Zde se snažíme všechno smažit na přepuštěné másle bez bílkovin, tak, aby se to nepřipalovalo, ale jen lehce osmahlo. Co pak tu ještě máme? Všechny ingredience jsem už popsal. Ještě petržel? Máme výbornou voňavou petržel. Navzdory ročnímu období má svou specifickou vůni. Cítíme, že je to petržel, ale přidáme ji až nakonec. Nakonec ještě přidáme různé druhy olejů, které jsou mimo jiné zodpovědné za rovnováhu mezi hořkostí, slaností, sladkostí a pálivostí. Ve skutečnosti jde o výrazný nádech pikantnosti tohoto jídla. Zmenšíme si plamen. Vidím, že krevetky jsou už jemně opečené, téměř hotové. Protože vaříme na plynu a pracujeme s ohněm, musíme být velmi opatrní. Máme krevety, to vše můžeme kombinovat a vytvořit si tak pokrm, který je nejen chutný, ale také krásně vypadá. Estetické zážitky budou při tom všem stejně důležité. Takže to spojíme, přidáme cashew. To vše bylo popisováno už dříve. A samozřejmě... česnek.
Très bien. Víme si je. Trošku se nám tu česnek slepil, ale to je v pořádku. Nevadí. Ještě dobře. A to všechno teď samozřejmě musíme smíchat. Všechno tyto chutě se musí spojit v jeden celek. Ve výrobě bychom řekli, že se jedná o homogenizaci, tedy propojení celku. Toto jídlo samozřejmě nemůžeme ovládnout žádná z příchutí, kromě té, kterou chceme. V tomto případě chceme o něco pikantnější příchuť, takže to všechno smícháme na mírném ohni. Mícháme. Jak to voní? Trochu jsem se na tebe zakoukal. Já také, jsem v tranzu. To proto, že jde samozřejmě i o estetické zážitky. Tohle jídlo, kromě toho, že je chutné a zdravé, má dobře vypadat. Všechno je v pořádku, jak má být? Ještě zmenším plamen. Teď oleje? Ano, máme minimální plamen. V tomto okamžiku přidáme olej, který nechceme vystavit vysokým teplotám. Do oleje, který se později stává aromatický, můžeme namáčet náš chléb a jízdo s těmito krevetami, kešu a zeleninou. Ano, krásně se nám to propojuje. Do tohoto jídla přidám další dva různé oleje. Jeden středomořský, naši italští obchodní partneři budou potěšeni. Druhému oleji se neříká středomořský, ale rovněž pochází ze slunné Itálie. Máme tu ještě česnek a chili. Tím získáme pikantnější příchuť. Nechceme, aby nám to prosáklo do jídla, protože by někdo mohl mít problém s konzumací. Je to ale celkem pikantní olej, takže tady je na místě opatrnost. Dobře? A teď to všechno ještě jednou zamícháme. Pokud neochutnáváme, tak je velice důležitý nos. Je třeba ho používat a nakonec samozřejmě přidáme petržel. Velice zdravá bylina. Používáme zde čerstvou petržel. Prosím. Když pomyslím, že jsem na tebe měl pár připravených otázek... Zrovna teď? Kvůli té vůni jsem úplně mimo. Poslyšte, v tomto okamžiku ještě před petrželí, pokud chceme, tak můžeme dodat trochu kyseliny, například kyselinu askorbovou, která pochází z přírodního vitamínu C. Můžeme to udělat hned. Samozřejmě se to nesmí nijak přehánět. To se vezme jedna kapsle, otevře a trochu tam přidáme. Získáme tím ještě zdravější jídlo. Hladinu kyseliny je třeba samozřejmě hlídat, protože kyselina askorbová, obsažená ve vitamínu C, způsobí, že jídlo bude docela kyselé. Takže kdybych to chtěl přidat, dal bych na pánev maximálně jednu tobolku a průběžně ochutnával, zda nebude zapotřebí přebít to něčím jiným, aby kyselost nepřevládala. Pro připomenutí, v tomto pokrmu máme v popředí nejprve pikantní a teprve potom sladkou chuť. A teď? Promiň, Flavio, ale jak jsi říkal, přebít, jakým způsobem by šlo tu kyselou chuť přebít? No, to by se dalo při slazením pepřem, solí a něčím pikantním. Jde o rovnováhu mezi tím, jak to naše chuťové pohárky cítí. Mám další otázku. Pokud přidáme tobolku vitamínu C, tak jídlo už nemůžeme ohřívat? Ne. Můžeme to přidat na samém konci, aby ty vitamíny obsažené ve výrobku nebyly vystaveny vysokým teplotám. Ale pokud je teplota pod 70 stupňů a taková teplota je optimální, můžeme přidat. Dobře. Sem k nám. No ne? Ano, čekáme.
Ano, v tomto okamžiku musíme chvíli počkat, aby jídlo trochu odstálo. A my pro vás máme překvapení. Dnes je totiž premiéra nového Revicolu, Revicolu Max v nové verzi. Několik slov vám o tom řekne doktor Suchánek. Nyní se přeseneme do krásné české Prahy. Račte dál. Dobrý den, zdravím vás z České republiky. Natočil jsem pro vás přednášku o novém produktu, který se jmenuje Revicol Max a chtěl bych vás k ní pozvat, protože si myslím, že jsme natolik vylepšili její složení, že bude zajímavé, že bude přínosné a dozvíte se spoustu nových informací, jak s novým produktem nakládat, pro kterou cílovou skupinu je doporučený, pro kterou cílovou skupinu je výhodný a proč bychom měli Revicol Max, tak jako Revicol Plus, podporovat, proč bychom o něm měli mluvit a proč bychom jim měli doporučovat našim klientům a zákazníkům. Odkaz na moji online přednášku vidíte v zápětí a budu velmi rád, když se připojíte a budete se mnou sledovat nové produkty v rámci produkce firmy Value a její podskupiny Nutrivy. Budu se na vás těšit. Děkujeme doktoru Suchánkovi. Nyní si shrneme, co pro nás bylo v případě nového Revicolu, Revicolu Max důležité. Stále ještě to není produkt v novém balení. Především jsme přidali více omega-3 kyselin, EPA a DHA kyselin, abychom posílili jeho účinek na srdce a mozek. Ale srdce a mozek jsou také posíleny jídlem, které jsme zde dnes připravili. A nyní je čas na ochutnávku. Bude mi potěšením servírovat vám tento pokrm. To je ta chvíle. Ano, to je ten okamžik. Tak. Děkuji. Dobrou chuť. Jo, Natálie, také jsem myslel na to, že bych se tě jako odbornice zeptal na Larenskaller. Řekni nám, prosím, trochu víc o této řadě. Ale nejdřív se, prosím tě, rozhodni, jestli chceš hned, díky moc, nebo až po přestávce na jídlo. Rozhodně se ze všeho nejdřív chci najíst, takže dobrou chuť, Tome. Poslouchejte, takže... Z technických důvodů vás nyní zvu na krátkou přestávku a po přestávce vás zvu do světa Larenskaller, po kterém vás provede Natálie. Stále jsme v kuchyni. Jistě si dokážete představit, že jsme během přestávky snědli vše, co pro nás Flavio připravil. Před přestávkou jsme spolu s Natálí oznámili, že vás vezmeme do světa Larenskaller. Natálie, ty máš na starosti tuto řadu, prosím tě, řekni nám, na čem momentálně pracuješ? Dobrý den. V současné době pracujeme na výběru nových odstínů, podkladových bází a BB krému. Barevná škála se vyvíjí. Celá řada produktů Larenskaller se rozšiřuje. Za co konkrétně si ceníš naší řadu? Osobně si nejvíce vážím produktů Larenskaller, především pro jejich složení, protože celkově se Larens silně zaměřuje na dobrou kvalitu složek v pečující kosmetice i v dekorativní kosmetice je to velmi patrné. Například, pokud jde o podkladové báze, korektory a krémy BB, máme téměř 90% složek přírodního původu. Tak to je jistě pro naše kolegy a kolegyně důležité. To je opravdu hodně a co se nanášení a trvanlivosti týče, už v procesu líčení
Je to pod štětečkem velmi znát. Také toto tuhle značku velmi vyzdvihuje. Co je pro mě ještě důležité, je to, co tyto produkty neobsahují a to, co nám a naší pokožce neprospívá. Můžeme zde například uvést parabeny, o kterých si už jistě slyšel. Můžeme například zmínit polycyklické silikony, silné škodlivé UV filtry, mikroplasty. To jsou všechno látky, které nesvědčí naší pokožce a které blokují její dýchání. Ucpávají naše pory, takže naše pokožka nedýchá, často se pod tak silnými látkami stává lesklou. A tady, pokud jde o složení těchto produktů, je velmi příjemné s nimi pracovat. Jedná se o produkty, které se velmi dobře nanášejí, snadno se natírají a zůstávají na pokožce velmi dlouho. Je to jako dva v jednom. Skvělá péče a trvanlivost a barvy těchto výrobků. Pokud jde i o lisované výrobky, je to skvělé. A myslím, že značka se ještě bude vyvíjet, co se týče koloristiky. Natálie, jak jsi mluvila o tom, co naše produkty neobsahují a že tam ty látky nejsou, je pozitivní? Přesně. Ale čím to je, že jsou ještě více atraktivní? No, především lipozomal kolagen komplex. To je hit kosmetiky Larens. To vyzdvihuje jak péči Larens, tak celou produkční řadu Larens Color. Tyto produkty obsahují mimo jiné kyselinu hyaluronovou, rovněž uzavřenou v lipozomech, což znamená, že se účinné látky dostanou do hlubších vrstev pokožky, díky čemuž máme silnější účinek a to je vidět hmatatelně. Ale takovou zvláštností, která se mi velmi líbí, je, že například korektory obsahují účinnou látku, která sklidňuje oblast pod očima. Dívky a ženy často bojují s modřinami, kruhy pod očima a po nanesení produktu můžete skutečně vidět, jak se tyto nedokonalosti vstřebávají. Kůže je sklidněná. Totéž se děje s nedokonalostí pleti, takže tyto produkty nejen regenerují naši pokožku, naši kůži, ale zanechávají krásný výsledek v závislosti na vašich preferencích, buď matný nebo rozjasňující. Natálie, za to ti na místě moc děkuju, protože jsem měl pocit, jako bych už na tvém školení byl. Protože taková školení vedeš a my o tom víme. Natálie, jak je to z tvého pohledu osoby, která vede kurzy? Čemu věnuješ zvláštní pozornost nebo čemu během spolupráce s tebou věnují pozornost dámy? Když dámy přichází na workshop nebo školení, tak prvním bodem, kterému se věnuji, je, a to říkám svým kolegyním i klientkám, že nejdůležitější věcí v líčení je správná péče. A pokud jde o Larens Color, máme tu dva v jednom. A proto spod mého štětce mohu klienty i účastnice kurzu s čistým svědomím vypustit. S takovým důrazem. Samozřejmě. Natálie, láká mě ještě jedna věc. Doufám, že poodhalíš roušku tajemství. Také vím, že jsi nahrála výukový materiál. Mohla bys nám něco z toho ukázat? Ano, nedávno jsem měla možnost natočit video z líčení, výukový program pro denní líčení. Pozovala mi krásná modelka Káťa. Použila jsem prakticky celou škálu produktů Larens Color. Jde rovněž o make-up glow.
Můžeme se už na ten dávod podívat. Výjimečná příležitost. Tome, zvu tebe i diváky ke sledování tutoriálu. Natálie, děkuji za rozhovor a jdeme na to. Ahoj, zdravím vás, dnes se setkáváme s Káťou, s hezkou slovanskou krásou a budu dělat Káťě denní make-up s použitím kosmetiky Larens Color. Tohle bude glow make-up s lehkým zvýrazněním oka. Místo eyelineru použijeme oční stín Zamokra, tak tohle bude soft verze linky vytažené do takového kočičího oka. Určitě zvýrazníme lícní kosti bronzerem, použijeme velké množství prosvětlovacího korektoru, všichni ho máme rádi, a je čas teda jít do péče. Na začátku použijeme micelární vodu micelar lotion. Tak, vyčistili jsme pokožku. Teď použijeme peptidové sérum. Zavři prosím oči. Takhle nám to krásně osvěží a navlhčí tvář. U Káti použijeme Lifting Face Cream, který jemně napíná pokožku tváře. Pěkný stav pokožky. Provádíme glow makeup, proto jsem zvolila rozsvětlovací podklad, který podle mého názoru je pro Káťu ideálním odstínem. Na rozetření podkladu použijeme houbičku, ale s peptidovým sérem. Aplikujeme podklad. A rozetřeme houbičkou. Podklad má velmi lehkou konzistenci. Skvěle se nanáší. Dalším produktem, který chci použít, bude rozjasňovací korektor. Měli bychom pamatovat na to, že musí být alespoň o 1 tón světlejší než podklad. Rozjasníme oblast pod očima, střed tváří. Pamatujeme i na to, abychom se vyhnuli takovému efektu pandy. To znamená, že neaplikujeme produkt jen pod oči, ale do takového trojúhelníku a rozsvětlíme celou oblast pod okem. Káťo, chtěla jsem ti říct, jak tyto produkty působí. Ten korektor má velmi sklidňující účinky. Pokud se jedná o oblast očí. Současně podklady a také korektory obsahují zhruba 90% přírodních složek a proto to není jenom make-up a hezká vyrovnaná barva, ale i péče na té nejvyšší úrovni. Do další etapy líčení použiji tenhle pěkný štětec na pudr. Použijeme pudr v barvě 02, abychom trochu zmatnili pokožku. Produkt jemně vtlačíme bez přehánění, protože chceme, aby make-up byl světlý. Pustíme se do další etapy a to bude líčení očí. Chtěla bych vám ukázat takový trik vizážistů. Pro tento účel použiji prosvětlovací korektor jako bázi pod oční stíny. To bude prosvětlovací korektor 02 v takovém lehce růžovém chladném odstínu. Tak. Další etapa budou oční stíny.
začneme tvarovat tohle oko. Použij lehce růžový odstín. Tak, od vnější strany začínáme blendovat, třít a vytahovat oko směrem nahoru. Nyní postupně budujeme víčko dalším stínem a to je číslo 04. Zavři oko a ve vnějším koutku stínujeme. Káťo, můžu poprosit, otevři oči. Teď nanáším oční stín 05, to už je velmi sytě hnědá. Nyní je čas na spodní víčko, ale mělo by se dávat pozor, pokud je oko citlivé. Nyní se budeme soustředit na obočí. Použij pro tento účel štětec na obočí, který je tenký a šikmý. A použij oční stín 01, ideální pro blondýny. Je tmavější než odstín 02, avšak tenhle použijeme pro provedení linky za mokra a odstín 01 na obočí. Káťa má hezký tvar obočí. Zatímco jemně vyznačíme obrys tímto produktem, vytáhneme a prodloužíme lehce o 2 mm to obočí. Tímto způsobem můžete zkontrolovat, do kterého místa je možné prodloužit obočí, aby bylo krásné a symetrické. Začneme z téhle strany, krásné, tlusté obočí. Stíny se vůbec nesypou, což je úžasné, pokud se jedná o aplikaci. OK. A můžeme přejít k aplikaci stínu za mokra. Také použijeme šikmý, tenký a přesný štětec a zvlhčíme ho naším peptidovým sérem. Tak, stačí takhle. Použijeme eyebrow powder 02. Mám ho tady na svém krásném stojanu. Začneme vnějším koutkem oka. Pokračujeme směrem dovnitř, velmi blízko linie řas. Tak. Hned se dostaneme do vnitřního koutku oka. Káťo, prosím tě, narovnej hlavu a podívej se na mě, ale neotáčej hlavu. Super. Tohle je tip, jak se dostat do vnitřní části oka, aby linka nad linií řas procházela od začátku do konce oka. Právě tímto štětcem, když se podíváme na druhou stranu, se můžeme dostat ideálně do vnitřního koutku tímto způsobem. Dalším krokem bude spojení vnitřního a vnějšího koutku velmi blízko linie řas. Můžeš otevřít. Super. Líčení očí je dokončeno. Oko je už hotové. Nyní můžeme pokračovat s aplikací bronzeru a to bude odstín 01. Použij na tento účel další štětec s přírodními štětinami. Můžeme ho používat do bronzeru, do tvářenky, ale bude skvělý i do prosvětlovacího korektoru. Usměj se trošku. Tak. A to bude ta linie od ucha k ústům.
zvýrazním ji takovým rozhodným pohybem. Tak. Ale aby nevyšla příliš nízko. Pamatujeme také na uši. Během dne nás provázejí mnohé emoce. Uši velmi rudnou. Můžeme je napudrovat a jemně použít bronzer, aby make-up vytvářel jeden celek. Momentálně zanechám takovou jemnou vrstvu bronzeru, pak budu pracovat s tímto produktem a přidávat ho. Bronzer nám krásně zvýraznil lícní kosti. Káťa má dost nízké čelo, proto nebudeme na čelo nanášet velké množství produktu, jen jemně při linii vlasů, aby jsme získali efekt takové opálené sluncem ožehlé pokožky. A tím samým štětcem, jenom druhou stranou, naneseme tvářenku v odstínu 02. Je to taková studenější barva. Tato tvářenka je velmi silně napigmentovaná, proto při aplikaci dávejte pozor, abyste to s ní nepřehnali. Aplikuji produkt na oblast, která nejvíce vyčnívá při úsměvu a dělám to velmi rychlým pohybem směrem nahoru. Jde o to, abychom vytvořili takový 3D efekt spojením bronzeru, tvářenky a rozsvětlovacího korektoru, který brzy použiji. Ještě prosím o úsměv. Nyní použiji čistý štětec pro aplikaci prosvětlovacího korektoru. Bude to korektor ve zlatém odstínu, protože chceme mít krásnou, zářivou, takovou glow pleť, která pracuje se světlem a nanášíme ho na lícní kosti. Ale zkouším dodatečně aplikovat Kátě bronzer na špičku nosu a na Cupidův oblouk, který nám zvýrazní horní ret. Myslím, že ten efekt bude skvělý. Nad nadočnicovým obloukem také můžeme použít bronzer ve tvaru písmene C. Využiji i oblast, kde jsem předtím aplikovala bronzer a vznikne hezký efekt. Bronzer, tvářenka a prosvětlovací korektor. Nyní použiji čistý štěteček pro aplikaci prosvětlovacího korektoru na horní část nosu. Tohle je štěteček pro blendování stínů, ale můžeme ho použít i pro korektor. Lip balm krásně zvlhčil ústa během líčení. Náš make-up je téměř hotový. Nyní se budeme zabývat dekoltem modelky. Nanesu trochu podkladu stejnou houbičkou, kterou jsem předtím použila na tváře, abychom sjednotili barvu. Prosvětlíme také klíčky a ramena Káti. Aplikujeme prosvětlovací korektor také na klíčky, krk, glow je glow. Můžu s klidem říct, že pouštím svou modelku s čistým svědomím, protože produkty, které jsem použila, nejen vytvářejí krásný make-up, pleť je prosvětlená, zářiva, vypadá zdravě, ale vím i, že produkty mají ve složení téměř 90% přírodních složek.
Drazí, make-up je hotový. Bylo skvělé pracovat s produkty Larens Color, aplikace a pigmentace je skvělá, barvy jsou sité, produkty výnosné, nic se nesype. Všichni víme, že Larens Color je nejen make-up, ale především skvělá péče, hydratace, prostě víc než make-up. Jak se ti líbí ten efekt, Káťo? No, musím říct, že je skvělý. Velmi děkuju, opravdu. Potěšení je na mé straně. Velmi vám děkuji, že jste se mnou byli při příležitosti tohoto tutoriálu a doufám, že se uvidíme i u dalšího filmu o make-upu s použitím produktu Larens Color. Ahoj, Pavlínko, na co se díváš? Koukej, videjko z Dominikány. Pamatuješ, jak jsme na té pláži tančili bachatu? A pamatuješ na to počasí? O, já pořád ve stejném oblečení. Asi se mi ztratil kufr. No, dominikánský turista. Všechno z Punta Cany. Skvělý výlet. Dokonalý. Poslyš, a mohla bys ten film pustit od začátku? Ale samozřejmě. Abychom se na něj všichni podívali, milí diváci, zvu vás na film z Dominikánské republiky.
Hele, co se to tady děje? Koukáte beze mě na nějaký film? Tome, Dominikánská republika, jak jsme byli v prosinci na Dominikáně? To jsem viděl, Facebook, díval jsem se, sledoval. Počkej, a co letos? Pavlínko, co chystáš na tento rok? A letos mám pro vás překvapení. Pro letošní soutěž jsem připravila několik destinací a letos za nás rozhodne osud Rafaely. Losuj. Osud v rukou Rafaela. Mm-hmm. Trochu se bojím té odpovědnosti. Super, a koukněte, Thajsko. Yes, Asie, moje oblíbená. A vůbec Phuket, Krabi. Bangkok, vynikající kuchyně. Skvělí lidé, super počasí. A místní kultura. Víš, abych řekl upřímně, trochu jsem si přál, aby to byla Asie, víš? Já osobně Thajsko miluju. Skvělé místo, byl jsem tam jednou a velmi rád na to vzpomínám. To je skvělé. Takže vážení, Thajsko, osud rozhodl. To znamená, že se po 5 etapách dozvíte, kdo z vás s námi pojede do Thajska. Veškeré informace o soutěži a jejich pravidlech najdete na našich webových stránkách. Thajsko, báječné, báječné. Pavlínko, kdybych tě hezky poprosil. S Monikou na tebe už čekáme. Už běžím. Prosím. Domluvil jsem se v Home Spa s Mončou a Taťánou. Budu si tě předcházet, abych s vámi mohl také letět. Už ji nech a pojď. No, vždyť už jdu. Byli jste svědky, jak jsme se s Taťánou domlouvali na domácím spa. Je tu s námi také Monika. Často slýchávám o domácím spa. Děvčata, co to je? Tomáši, ženy se jednou za čas asi tak jednou týdně setkávají, aby si poklábosili při šálku dobré kávy a vyzkoušeli novou kosmetiku. A právě tomu se říká domácí spa. Dobře, drby, krémování, ale řekněte mi přesněji, co pak tu děláte? Co přitom děláte? No dobře, jestli se chceš podívat, jak to vypadá, budeme velmi potěšeny. Já také. Moniko, odstraňme si make-up, protože máme celý den před sebou. Ano, od toho je třeba začít. Normálně bychom začali micelární vodou, ale počkej, dnes ne. Dnes mám pro nás k vyzkoušení dva nové produkty, které se za nějaký čas objeví v naší nabídce. Počkej, kdy? Rád bys to všechno věděl hned, co? Hned. Ne. Hned. Tak to by nešlo. Tak se budu vyptávat, možná z nich nějaké informace dostanu. A Filuta, toto jsou produkty, které jsou v současné době testovány. Jakým způsobem jsou testovány? Musíme vědět, jak se na tváři chovají, jak reagují, jak na ně reagují naše klientky. A pak teprve můžeme jistému počtu osob dát k vyzkoušení nový výsledný produkt. A teprve potom je na prodej. Takže si na něj budete muset chvilku počkat. Netestujeme na zvířatech, testujeme na sobě. Tak to je uklidňující. Určitě. Testujeme na sobě. Takže Moniko, dnes poprvé máme takovou možnost. Tady máme odličovací mléko. Chceš si přivonět? Voní skvěle, velmi příjemné. Podle mého názoru je velmi emulzní a velmi dobře smívá make-up. Tady Monika to brzy posoudí. Mám ti podržet zrcátko? Ne, díky, vidím všechno perfektně a vůbec je moc fajn, že společnost spolu s řadou Larens Color myslela i na odstranění make-upu. Do té chvíle jsme měli jenom micelární vodu, ale nebyl tu krém a tonikum. Ano, micelární voda byla lehkým produktem a byla určena hlavně k odličování očí. Nyní už od první aplikace máme možnost pokušku trochu vyživit. Takže v této chvíli už také vyživuje? Ano, už máme preparát, který vyživuje. Mhm. Naprosto dokonalý pocit, velmi příjemná konzistence, přesně to mi při odličování chybí. Taková konzistence mléka, je skvělé, že se to objevilo. Moniko, nepotřebuješ víc? Ještě trochu. A co teď? Později, za chvíli. Vydrž pomalu. Prostě jsem zvědavý. Kdo je zvědavý, bude brzo starý. Ale no tak. V Home Spa nespěcháme. Já už to mám hotové. Já taky. Nyní je čas na další produkt. A to je tonikum. Táňo, co je na tom toniku tak zvláštního? Krásná vůně, obnovuje pH pokožky.
Můžu? Samozřejmě. Tady máš ode mě. S dovolením naliju si. Můžeš si přivonit přímo ze skleničky. Tonizace pleti je velmi důležitým prvkem domácí péče. Musím to vrátit? Samozřejmě, že to musíš vrátit, ale slibuji ti, že ti trochu odliju domů na zkoušku pro tvou manželku. Dobře. Dobře, díky moc. Tonizace pleti je velmi důležitým prvkem domácí péče, na který klientky často zapomínají. Tonikum obnovuje přirozené pH, které je neustále narušováno vlivem různých každodenních situací a make-upu, který nosíme. Dobře, pleť je umytá, tonizovaná. Jaké je to tonikum? Super, něco takového mi velmi chybělo, protože tonikum přeci jen není micelární voda a těším se, až bude k dispozici. Nemůžu se dočkat. To je dobře. Cítím na tváři příjemnou čistotu a cítím, že to není jen odličování, ale také péče o pleť, že se tady něco děje. Jak jsem řekla, to už je péče. Super, skvělé. A teď třetí věc? Ano, enzymatický peeling. Musíme dočistit pokožku, zbavit ji odumřelých částeček kůže, které na ní zůstaly, takže enzymatický peeling. Monika už ten peeling zná. Počkej, dám ti nový. Ten je skvělý. A kdybych se zeptal, možná položím zvláštní otázku, ale co je na našem peelingu výjimečného? Především je to peeling na bázi enzymu. Proteolytických? Ano. Důležité je, že obsahuje ureu. Kombinace enzymu s ureou je účinná. O ureje jsme se už dneska bavili. O ureje jsme už dneska mluvili, to je pravda, ale vážně to tak je, že tato kombinace produkuje látku, která trhá spojení odumřelých částeček kůže a tak máme možnost lépe očistit pokožku. OK. Máme tu ficin z fíku, papain z papáj a bromelain z ananasu. Super, tři enzymy. Takže fík, papája a ananas. Síla tří enzymů, výborná věc. Mezitím, když mám na tváři enzymatický peeling, tak si tradičně dělám peeling dlaní. U žen je to velmi důležité. A k čemu to je dobré? Dlaně jsou v dnešní době, kdy hodně používáme dezinfekční prostředky, suché. Jsou hodně vysušené, vyžadují také péči, takže si můžeme klidně udělat peeling dlaní. Peeling na tváři. Můžu trošku? Ale samozřejmě. Zkusím to taky. Věděla jsem, že neodoláš. Peeling na tváři necháme asi 10 minut. Můžeme si ho samozřejmě nanést a nechat, ať si tam působí, ale můžeme mu trochu pomoct. Máme naše úžasné peptidové sérum. Asi vám ho nemusím představovat a připomínat. Stříkneme si na pokožku obličeje. Prosím, Moniko, díky. A uděláme masáž. Proč zrovna tímhle způsobem? Víš co, snažíme se masírovat přesně tak, jak jdou svaly. Kolem očí jde kruhový sval a je dobré pracovat v té linii. Dobře. Promasírujeme. Po 9 nebo 10 minutách si vezmeme předem připravené hadříky, namočené ve vodě. Ve vodě? Ve vodě. Obyčejné vodě z vodovodu. Smyjeme veškerý přebytek. Z dlaní taky? Poslouchejte, protože jsme začali masírovat enzymatickým peelingem, tak si uděláme malou masáž. Moniko, co ty na to? O, super! A vůbec o masáži obličeje jsem slyšela hodně, že je to fantastická věc, která navíc tuto péči podporuje, ale ještě jsem to neskoušela. Víš, masírovat sama sebe je složité. Automasáž je ale zcela populární, hodně se o ní píše, hodně se o ní mluví a myslím, že to je jednoduše uděláme tak, jak to cítíme. Mám na to dva oleje a ráda je míchám. A o jaké olejíčky jde? Golden Oil a Orient Oil. Znáš rozdíly? Ne. Aha, pán se nepřipravil.
Chci říct, vím to, ale víš, nechtěl bych, aby mi něco uniklo. Golden Oil má především krásnou zlatou barvu. Chtěl bys trochu? Nebo ani ne? Teď se mi to pomíchá. Za to tenhle je čirý, ale krásně voní. Takže děláme si domácí spa s pomocí dvou olejů, které nám dodávají velmi pěkný odstín pleti a celkově zlepšují kolorit obličeje. Zatím to ukážu na své dlani. Moniko, už si ho můžeš začít nanášet na obličej. Tak jak to cítím? Jak to potřebuju? Jo. Tak jak to cítíš, jak to potřebuješ? Pokud je toho málo, samozřejmě přidáme. Měla by si to nanést po celé pokožce obličeje. Já toho samozřejmě mám málo. Pro ty osoby, které potřebují víc, protože jejich pokožka je o něco suší, určitě musí být toho olejčku víc. Nebojte se používat naše olejíčky na tvář. Jsou totiž nerafinované a neucpávají naši pokožku. Můžeme s nimi pracovat. Pokud má někdo mastnou pleť, tak olejček nepřipadá v úvahu. S těmito oleji není vůbec žádný problém. Někdy jsou potřeba, hlavně abychom pokožce vrátili přirozenou ochranu, které je neustále nedostatek. Stále máme narušenou lipidovou bariéru s tím, co během dne děláme. Hodně pracujeme na počítači, dlouho zůstáváme v místnostech s klimatizací. Teploty, klimatizace... Ano, ano, změny teploty. Ta lipidová bariéra je narušena a oleje ji hezky vyrovnávají, vyživují. Nejobtížnější je samozřejmě masírovat tuto část obličeje. Proč? Víš, když stojím v salonu za klientkou, je to jednoduchý pohyb, protože stojím za hlavou a tady musím ten pohyb vykonat opačným směrem. Jedná se o velmi důležitý pohyb, aby se zvednul oval tváře. Můžete si pro sebe vypracovat 2-3 tahy, které budete používat. Pleť bude vypadat svěže a zároveň bude hydratovaná po krátké masáži. Co bude po masáži? Musíme setřít přebytek toho olejčku. Nedočkavec, co? Strašný nedočkavec. Moniko, máš ještě ubrousky? Protože jsem zvědavý. Tady si vytáhni, prosím. V tak rušném světě, když si sedneme do takového home spa, tak čas opravdu plyne jinak. A to je fajn. A o to právě jde. Domácí spa je především fantastickým rozšířením kosmetické péče. Naše klientky dnes chodí na kosmetiku v průměru 1 za 5 týdnů. Mezitím se natírají krémy, ale pokud provádějí 1 týdně ošetření, které je plnohodnotným pokračováním toho, co jim v saloně nabízíme, je jejich pokožka stále vyživovaná, stále mladá a stále krásná. A co teď? Proč jsi tak netrpělivá? Dostal jsi mě. No, něčím to naše domácí spa musíme ukončit a přejít k čajům a drbům. Tenhle přípravek miluju, je fantastický. 20% lipokol zajišťuje plnohodnotnou výživu pokožky. A dnes nemusíme šetřit, nanášíme hodně. Když se rozšoupnout, tak pořádně. Emulzní gel lipokol naneseme na obličej. Čekáme, až se vstřebá. Čekáme, až se vstřebá? Táňo, co to znamená? Hned uvidíš. Kůže je teď taková lesklá. Za chvíli si pokožka vezme, co potřebuje a zaschne. Aha, dobře. A teď takhle. V mém případě to s největší pravděpodobností nebude nutné, protože moje kůže si na tenhle preparát zvykla. Už nepotřebuju krém, ale jsou takový lidé, možná takovým člověkem bude Monika, nevím, za chvíli zjistíme. Budu jí sledovat. Která bude muset použít krémy, které všichni dobře známe. Bez ohledu na to, zda to bude lifting face cream, sérum GLA nebo hydrobalance. Vše záleží na potřebách kůže a Moničiných přáních. Já mám svoje favority. A jaká máš přání? Ano, mám své favority. Denní lifting face cream a GLA na noc vyhrávají. A ráno, když vstáváš, používáš ještě něco jiného než lifting face cream, nebo ne? Peptidové sérum, mám svou svatou trojici.
Dermovoš, peptidové sérum, no a Lifting Face Cream. Máš podobný vkus jako já. Poslouchejte, než půjdu udělat čaj, je ještě něco, co byste chtěli říct? Právě jsme ukončili domácí spa. Samozřejmě pamatujme na to, že během těchto procedur musíme pít hodně vody. Čaj je určitě fajn, ale tu vodu, kterou přivádíme do našeho organismu, pokožka velice potřebuje. Takže mám vám donést čaj nebo vodu? Víš co, můžeš nám ještě dát trochu vitamínu C? Dobře. Ten v kapslích, klidně může být i ten lipozomální. Táňa o tom totiž hodně mluví a tak všichni víme, že bez vitamínu C je kolagen v koncích. Určitě ano. Bez vitamínu C náš vlastní kolagen nesyntetizujeme, takže ho není nutné dodávat, protože se v kůži také správně neváže. Jsi spokojený s návštěvou u nás? Táňo, Moniko, srdečně vám děkuju za naše setkání, za tento příběh. Budeme se tu spolu ještě setkávat. Budeme čekat. Tak co, a teď vás, vážení diváci. Vezmu vás na pokračování našeho průzkumu. Díky moc, naviděnou. Moc krát děkujeme, naviděnou. Pa. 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 Toto je čaj pro dívky. Mám i vitamin C, jak jsem slíbil. A vy se zatím podívejte na spot z naší výrobní linky, z místa, kde vznikají naše produkty. Zůstaňte s námi i po přestávce, která následuje po spotu. Počkejte na nás. Dobrý den, jmenuji se Martin Antoviak, jsem společníkem ve firmě Value S&T. Zodpovídám za všechny výrobní a logistické procesy. Srdečně vás zvu na prohlídku našeho výrobního závodu, kde vymýšlíme a vyrábíme tuto fantastickou kosmetiku, kterou si vy i vaši zákazníci ceníte. Dnes se seznámíte s výrobním procesem. Potkáte skvělé lidi, kteří se mnou pracují. Děvčata technoložky, které produkty vymýšlejí, vyrábějí a starají se o jejich kvalitu. Zvu vás tedy na zajímavý výlet. Jsem rád, že se můžeme seznámit. Jsem potěšen, že se naše kosmetika u vás těší takové oblibě, protože nás to velmi motivuje k činnosti. Stále se budeme snažit vyrábět novou a lepší kosmetiku a také vstupovat do nových oblastí. A doufám, že s vaší přízní. Letošní rok začal ve velmi dobrém tempu. Na trh bylo uvedeno několik nových produktů. Spustili jsme linku na barevný sortiment, kde vyrábíme podkladové báze, korektory, BB krémy. Vznikly nové položky sortimentu jako zubní pasty na den a noc. Vyrábíme široký sortiment krémů, o čem se můžete denně přesvědčit. Myslím, že z toho máte radost. Veškerá kosmetika, kterou uvádíme na trh, je důkladně testována externími laboratořemi. Teprve po absolvování procesu certifikace nezávislými laboratořemi, mám na mysli testy stability a mikrobiologie, je sepisována zpráva o bezpečnosti výrobku. A teprve potom, kdy máme jistotu, že je produkt absolutně bezpečný, testovaný, zdůrazňují, že to dělají nezávislé společnosti, je produkt uveden na trh. Uvedení produktu na trh od okamžiku nápadu až do vytvoření první hmoty trvá minimálně 3 měsíce, protože každý z našich produktů stráví 3 měsíce v laboratorním inkubátoru. Chtěl bych vás však ujistit, že všechny produkty, které vyrábíme, jsou bezpečné a podléhají nejvyšším standardům kvality.
Dámy a pánové, hovořil jsem o prohlídce výrobního závodu a v tuto chvíli bych vám chtěl ukázat něco, co můžeme nazvat srdcem firmy. Nacházíme se v laboratoři. Ze své pozice bych chtěl říct, že jsem na toto místo velmi hrdý, protože zde ve dne a v noci pracuje tým velmi inteligentních lidí, aby vytvořili kosmetiku té nejvyšší kvality. Jak jsem již zmínil, všechny receptury a formule připravujeme my osobně, tento tým. Všechny vzorky testujeme tak dlouho, dokud nedosáhneme potřebné kvality. Právě zde, z pokusu ze surovin, které dovážíme z celého světa, protože působíme globálně, vytváříme nápady a kosmetické hmoty, které se neustále zdokonalují. Zde na tomto místě provádíme několik set testů ročně, abychom dosáhli kvality a splnili očekávání zákazníků. Na tomto místě se produkty přechovávají v laboratorních inkubátorech při vysokých teplotách, aby se zjistilo, zda je hmota stabilní, aby bylo možné určit termín trvanlivosti. Právě tady se z počátečních nápadů, které se potom sepíšou na papír, stávají kosmetické přípravky. Dámy a pánové, rád bych vám velmi poděkoval za návštěvu Belliu. Děkujeme za společné dobrodružství, společnou prohlídku výrobního závodu. Doufám, že jste s námi příjemně strávili čas a mohli nás tak lépe poznat. Rád bych také poděkoval našim obchodním partnerům a všem lidem, kteří přispívají k tomu, abychom se mohli těšit z úspěchů i toho, že jsme skupinou lidí, kteří opravdu dělají dobrou práci. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou. Poslyšte, pánové, sice se mi dnes nepodařilo dorazit do Itálie, ale mám pro vás překvapení. Cestou k vám z letiště jsem se stavil do své spižírny a na dnešní výjimečnou příležitost jsem přinesl něco extra. Nejlepší italské prosecco. Super, děkujeme. Myslím, že se s radostí napijeme a jelikož bychom rádi využili toho, že ses k nám vrátil, chtěli bychom udělat něco jinak. Dnes budeme pít francouzské šampaňské, výjimečně. Při této příležitosti bychom ti chtěli pogratulovat k povýšení na viceprezidenta. Srdečně gratulujeme. Moc krát děkuji. Šampaňské pro tebe a taky soška. V tak krátkém čase, tak dynamický rozvoj, no. Srdečně gratulujeme. Moc krát děkuji. Gratulujeme. Super. Srdečně gratulujeme. Super. Moc krát díky. Bernarde, měl jsem tě dnes možnost potkat, poznat, jenže jsem nepoznal tvou metodiku práce. A velmi mne láká se poptat na tvé metody. Vzhledem k úspěchu, jakého jsi dosáhl, ale také vzhledem k tomu, že tu dneska nejsem sám. Jsem tu s našimi obchodními partnery a partnerkami. Poslechni, co kdybys nám povyprávěl o pár věcech, které tvoří základ tvé práce? Určitě, mnoho z vás v té práci mělo takové chvíle, kdy nám občas chybí motivace, chybí nám síla. Pamatuju si takovou událost z počátku své kariéry. Před lety jsem se takhle po cestě k realizaci cíle ztratil a zavolal jsem svému mentorovi, takzvaně Appleinovi, a s prosbou, aby mne namotivoval, aby mi tu motivaci dodal. Pamatuji, že jsem tehdy uslyšel, OK, dobře, ale ukaž mi záznam tvých aktivit a řeknu ti, kým jsi. A tak si po letech říkám, že to byla jedna z nejlepších lekcí, které jsem obdržel. Protože z jedné strany emoce jsou samozřejmě důležité. I ty takzvané grilovací zasedání, kdy se vzájemně motivujeme a vyprávíme o svých vizích, ale vize bez realizace je prostě jen halucinací. O tomto biznisu vám řekne pravdu váš záznam aktivit. Když vstoupíte do virtuální kanceláře, zkontrolujete tam všechny ukazatele vašeho podnikání, takové jako množství rekrutovaných osob, jako aktivita vaší struktury, získání počtu osob, které systematicky objednávají,
To všechno jsou ukazatele a směrovky, které vám ukážou, jestli se váš biznis rozvíjí nebo upadá. Já jsem se na samém počátku rozhodl vsadit na budování svojí struktury v souladu se zájmy finančního plánu, kariérního postupu. Jak určitě víte, takové minimum, které je třeba mít pro pocit bezpečí a aby se dalo lidově řečeno vymáčknout z kariéry maximum, to je vytvoření obratu na třech pilířích. A ten obrat by měl stát minimálně na třech pilířích, měl by být rozložený rovnoměrně. Mým záměrem, když jsem se seznámil s plánem, bylo dovedení osob, prvních třech osob na pozici minimálně zástupce ředitele. A tehdy budu moci, už mohu říci, že se můžu začít zabývat rozvojem dalších pilířů, protože ty tři zástupce ve struktuře, ve třech strukturách vlastně už mohu říci, že mám. Je to dost důležité a jsou to všechno takové ukazatele, rady, které bych vám chtěl předat. Ten biznis je prostý. Vlastně, kdybych měl říct, co je na něm nejtěžší, je to pochopení jeho jednoduchosti. Klíčem k realizaci cíle je systematická každodenní práce, ne od případu k případu. Tolik k tomu. Držím vám palce v tomto roce 2021, aspoň takovéto postavení, možná spíš takových pozic a takových cílů k realizaci vám chci popřát, jaké jste si sami v tomto roce předsevzali. A já taky ještě, pánové, promluvili jsme si o tom, co bylo v roce 2020, a samozřejmě nejen mě zajímá, co letos bude. Určitě si uvědomuji, že nebudete chtít prozradit všechna tajemství, ale dejte mi prosím signál, naznačte, co v tomto roce, jaké máte plány, co se u nás bude dít. Snad tentokrát začnu já, začnu určitě tím, že cíl pro letošní rok je rovněž tak ambiciózní, jako v uplynulém roce. Myslím si, že brzy skončí pandemie, všechno k tomu směřuje. Ty tendence tady jsou. Určitě si v tuto chvíli stojíme líp než na začátku. Takže počítáme s 50% nárůstem obratu. To je náš business plán pro tento rok. K tomu, aby se to podařilo, je potřebná souhra různých kroků, které se chystáme podniknout. Mimo jiné budeme určitě rozvíjet e-commerce, to, o čem jsme mluvili. Budeme se snažit připravit nové nástroje, některé jste už dnes měli možnost vidět. Během dneška vás Tomáš vzal jak k Natálii, tak k Taťáně, kde jste viděli, jak vypadají hotové tutoriály a obchodní nástroje. O tom nám ještě za chvíli řekne Derek a poví nám, odkud je vzít a jakým způsobem využívat. No, především se připravujeme, jelikož je to pro nás významný rok. Myslím si, že všichni tady jsme z tohoto důvodu šťastní, neboť slavíme 10. výročí firmy a chceme, aby byl tento rok celou tou desítkou naplněn. Aby to nebyla jednorázová oslava, ale aby trvala celý rok. Každý den je událostí. Ano, a chceme, aby každý měsíc během následujících 10 měsíců, kromě prázdnin, na něž chystáme něco úplně jiného, ale během následujících 10 měsíců, čili do června od září do konce roku 2021, každý měsíc pro vás budeme chystat nové věci, nové akce. Budou to různé věci, jak produktové, tak marketingové kampaně nebo obchodní nástroje. Prostě na každý z těch měsíců pro vás chystáme překvapení. Jak jsem říkal, dovolená, akce, léto, myslím, že v úplně jiném rozměru, než tomu bylo v loni. O moc větší, zajímavější, jakoby poskytující ještě více energie. V tak náročném období, jako jsou prázdniny, kdy se lidé rozjíždějí různými směry, odpočívají a je těžší budovat biznis, tehdy určitě rozjedeme různé akce. Ještě se budeme rozvíjet autoprogramem. Dnes mohu říci, že chystám v této oblasti novinky. Co a jak, to doufám uvidíte, až se setkáme v srpnu, protože lednová akce, která se měla konat před 3 týdny, jsme se měli setkat v Praze a vytvořit dosud největší událost Value. Ale myslím, že co se vleče, neuteče a na konci srpna uspořádáme obrovskou akci.
už dnes vás srdečně zveme. Myslím, že všichni, co tu sedíme, uděláme všechno, co je v našich silách, aby to byla událost s velkou pompou. A na této akci, doufám, vám ukážeme další části autoprogramu. Připravujeme pro vás dvě další novinky. To za prvé. A za druhé, rok 2021 by nám měl přinést výjezd na dovolenou snů do Asie, na který velmi čekáte. A my také netrpělivě hledáme možnosti, jak je už možné odletět, jestli už můžeme rezervovat. Myslím, že podzim tohoto roku je ten nejreálnější čas, kdybychom mohli jet. Vraťme se k evropské dovolené. Počítejme, že v červnu nastane čas, abychom vyrazili na Maltu a z toho, co vidím v kariérních postupech, tak budeme mít nejméně dvě skupiny, zhruba 60 osob pojede na evropskou dovolenou. Je tu dynamika. Určitě v dalším pokračování rozvoje zahraničních trhů. Spousta aktivit na italském trhu, o tom už jsem dneska mluvil. Bernard se během našeho telefonního hovoru o tom zmínil, nebo jsme se o tom na začátku bavili, takže tady budeme pracovat na nástrojích, aby ten italský trh lépe fungoval. Určitě je čas na produkty, tím jsme se dnes už trochu zabývali, takže Flavio, dávám ti slovo. Co v téhle oblasti? Určitě. V této oblasti se také bude hodně dít, samozřejmě. O několika detailech už víte, protože například Revicol v novém vydání, nový typ Revicolu, nové odstíny barevných produktů v rámci řady Lawrence Color, pár novinek ještě dnes určitě neprozradíme. Chtěl bych se ještě zeptat. No to vidím, že chceš. To ne proto, že já jsem zvědavý, ale pro dobro. Pro dobro. To pro dobro věci nebudu ještě dnes prozrazovat všechna tajemství. Ale pro nás je tento rok obzvlášť důležitý. Pokud jde o pokračování vědeckého výzkumu, výsledkem čehož budou jisté publikace, rovněž vám ukážeme takový nový program, jaký jsme rozvinuli na univerzitě a který má význam při tvorbě produktů. Protože nejde jenom o to, abychom se předbíhali a vymýšleli pořád nové a nové lepší produkty a dělali jich víc, ale máme také báječné produkty, v nichž stačí změnit určitý detail, vylepšit je a budou ještě lepší. Tak, jak jsem říkal, na 10. jubileu firmy v Praze se dozvíte mnohem víc. K dnešnímu dni nebudu už nic víc prozrazovat, bude to dobrý rok. Děkuji. Tak já už se nebudu dál ptát. Díky. Moc krát děkuji. Pánové, co byste ještě dodali? Tak se dívám na tebe, Tomáši. Po tom, co řekli Rafael a Flavio, co mi ještě zůstalo? Na ten růst je třeba se připravit a z mojí strany zatím bude hodně práce. Budeme muset připravit přiměřeně velký sklad, pak budeme rozvíjet výrobu. Určitě budeme muset ještě dotáhnout některé nástroje na podporu prodeje, protože určitě přijdou nové nápady, abychom v tomto roce dali vzniknout nějakým novinkám. No ale nechci příliš zacházet do budoucnosti, protože nemám v hlavě harmonogram, kdy se co bude dít. Jak tě znám, tak harmonogram máš. Já vím, ale nepovím, takže já vidím tento rok tímto směrem. Bude to dobrý rok. Děkuji moc, Tomáši, děkuji. Já bych dodal, protože to je dost důležité, než poprosíme Dereka, aby nám řekl o těch online nástrojích, které jsou již k dispozici, tak já bych vám chtěl povědět pár věcí. Budeme se hodně objevovat na sociálních sítích, budeme na tom hodně pracovat. Také vám chci vřele doporučit, abyste se častěji vídali tady s Tomášem. Pozveme Tomáše do našeho projektu jako osobu, která bude spolu s námi budovat společnost. Bude se starat o to, abychom s vámi byli v kontaktu. Máme pár nápadů, jakým způsobem vás chceme v budoucnosti navštívit, pozvat ke spolupráci, možná i omrknout, co děláte, setkat se s vámi, společně oslavit některé věci. O tom se od nás v nejbližší době dozvíte víc. Nevím, možná by Tomáš k tomu chtěl ještě něco dodat. Máš nějaký nápad?
No ano, mám velkou radost. Z toho návratu, za který vám, pánové, také děkuji. A z druhé strany, teď bych si zadal pár otázek, na které bych neodpověděl, abych neodhalil tajemství tak, jak zbytek kolegů. Takže to zatím nechme jako tajemství. OK, Darku, bylo by dobré, kdybys nám pověděl trochu o tom, co jsme tu viděli a jak s tím hodláme pracovat. Jsem přesvědčen, že to bude dobrý rok a to právě ze strany e-commerce, systému internetové platformy. To je tak, že takový projekt nikdy nekončí, on se neustále rozvíjí, vylepšuje a zdokonaluje. My v tomto roce plánujeme pokračovat ve vylepšování. Budeme se velmi soustředit na to, aby servis byl maximálně přívětivý k zákazníkům na mobilních zařízeních, jako jsou telefony a smartfony. Dnes můžeme říci, že to je převládající médium, hlavně metoda užívání internetu spoustou z nás a tímto směrem chceme rozvíjet náš servis, aby byl co nejvíc intuitivní, pohodlný v obsluze. Už tento víkend uvidíte změny na dashboardu, který dobře znáte. Je to nástroj, který vám prezentuje v reálném čase všechny nejdůležitější nezbytné obchodní informace, které je potřeba sledovat. Objevuje se tam několik novinek. Já vám za chviličku ty novinky ukážu na monitoru svého počítače a ukážu, jak se to používá. No a další věc, připravujeme řadu takových obsahů, které budete moci stahovat, sami publikovat na svých sociálních sítích. Za chvilku vám také ukážu na obrazovce počítače, kde to najít a jak toho využívat. Tak vás všechny zvu, pojďme s Darkem. Super, tak začínáme. Vítám vás srdečně po této straně obrazovky. Jsem tady, abych vám prezentoval několik nových nástrojů, které vám dnes dáváme. Záměr vzniku těchto všech nástrojů vyplývá z našich zkušeností a činností, které jsme přijímali během roku 2020. Myslím tím široce chápané činnosti online. Náš úspěch, to, že se rok 2020 skončil tak dobře, do značné míry souvisí s tím, že z úrovni firmy, jak i mnozí z vás samostatně, jsme začali velmi intenzivně online činnost. Začali jste publikovat na sociálních sítích, začali jste zakládat vlastní profily, začali jste propagovat value, produkty a business úplně novými způsoby. Setkáváme se zákazníky online na Zoomech, na webinářích a k tomu potřebujeme stále více nových profesionálně připravených nástrojů. Nyní přejdeme k novým informacím, které se na dashboardu ukážou nyní. Tak poprvé statistiky běžných obratů, které pro nás představují informaci, jakým směrem, v kterých místech naší struktury bychom měli vyvíjet a na co opravdu klást větší důraz. Tak první modul, horní zleva, jsou obraty, které jsou rozděleny na 4 období. Náš cyklus pro počítání povýšení, kvalifikování ke kariéře. Máme běžné období, předchozí období, to je to, které se skončilo před okamžikem. Období minus 2 a období minus 3 a vidíme v takovém případě obraty v rámci osobní skupiny, rozděleny na 4 týdny, které nás zajímají. Čili 4 týdny, které nám určují postupy v rámci kariéry. Ta samá informace v druhém čtvrtci se vztahuje na celou organizaci. V prvním se vztahovala na osobní skupinu a právě na celou organizaci. Podobně naše kvalifikační obraty rozložené na 4 období od teď nazpět dozadu. Následující informace se vztahuje na průběžně vypočítávané provize ve všech jejich složkách. Tady je shrnutí toho, co se děje v našem binárním stromu. Na levé straně, na pravé straně, jak vypadají zůstatky právě z levé a z pravé strany. Na pravé straně shrnutí provizí, které se účtuje nyní v současném aktuálním období. Všechny složky této provize, marže od generačních provizí až do bonusů růstu, budou zde uvedeny již po přečtení na body a na měnu euro, která je měnou pro vyplácení provizí. Další
Informace jsou důležité běžné statistiky, dále související s osobní skupinou, čili s tím, co je podmínkou činnosti osobní skupiny, podmínkou pravidelného rozvoje našich struktur. Tady prezentujeme důležité informace, které k tomu slouží. První modul zleva je rozklad obratu celé tvé generační struktury mezi jejími jednotlivými větvemi. Čili máme zde tabulku, ve které jsou osoby, které začínají jednotlivé větve naší generační struktury. Obrat a jaké procento tento obrat představuje v celém našem obratu. Po kliknutí tlačítka rozbalit se nám objeví taková podrobnější tabulka se stejnými informacemi. Pak jsou druhou z těchto statistik nové registrace, které se konaly v rámci naší osobní skupiny během běžného referenčního týdne. To je, když se v naší struktuře objeví nová osoba, v rámci osobní skupiny objeví se tady. A je uveden odkaz na tuhle osobu, na profil této osoby. Informace zda byla již podána první objednávka. Pokud ano, tak skvěle, pokud ne, možná stojí za to jí kontaktovat a pomocí něco si zvolit a provést objednávku. A jaký je status této osoby? Tohle bude obchodní partner nebo zákazník. V třetím modulu, pokud budeme mít v současném období v rámci osobní skupiny nějaké povýšení, tak se nám zde objeví osoby, které získaly postup v rámci běžného období v rámci naší osobní skupiny. Další velmi zajímavá věc je pokrok v oblasti dosahování různých výhod v rámci naší cesty kariéry. To souvisí s vhodným postavením, to je přiměřeným množstvím období. A to vypadá tak, že každý takový obdélník odráží nějakou výhodu z naší cesty kariéry. A tak máme tady naše výlety, máme zlatý podzim, máme autoprogram na různých úrovních, až do evropské dovolené a toho, či nám přísluší například bezplatné zaslání. Vážení, tady vidíme takové zelené kolečko. Pokud se právě koná nějaký program, v kterém ještě nemám žádný pokrok, kolečko je celé šedé. A pak se plní zelenou barvou, přiměřeně k pokrokům s realizací právě toho benefitu z cesty kariéry. A tady dolů můžeme ještě kliknout na pole více a vidíme důkladně, jak vypadá náš pokrok v rámci získávání určitého kritéria. Určité výhody z cesty kariéry. Tady například vidím, že do programu Zlatý podzim se musí udržet v postavení vice president nebo vyšší. Nejméně po dobu 40 z 50 období kalendářních týdnů a výsledek tady na tom účtu je 39krát. Proto nemusíme přemýšlet, vypočítat to nějakým způsobem. Máme konkrétní informaci, jak vypadá náš pokrok, například v získávání nároku na dovolenou snů. A na samotném konci je tlačítko na zbalení dashboardu. Informace na dashboardu se aktualizují v reálném čase. Odrážejí situaci tady a teď, takže stojí za to často se tam dívat a vyvozovat závěry. Teď vám ukážu úplně nové informační, propagační, reklamní materiály. Dostanete je do ruk a můžete využít. Takže, existuje několik druhů materiálů. Proberu je postupně. První skupina jsou mini prezentace. Jedná se o to, že mnozí z vás volí selektivně produkty z nabídky value v naší činnosti. Potřebujete více materiálů, které vám poskytují základní výhody z využití těchto produktů. Informace o převaze a jedinečnosti. Proto jsme pro vás chtěli udělat takové mini prezentace. Budete je moci spojit v jednu, která bude přizpůsobená vašim potřebám a prezentovat zákazníkům jen část nabídky bez odkazování na celek. Na začátku jsem pro vás připravil takové mini prezentace ohledem produktu Revicol Max a Rich Cream.
Handsfeed. Dva naše nové produkty, které jsou premiérou. Čili dvě takové mini prezentace jsou již ke stažení a následující budeme publikovat v blízké budoucnosti. Tohle je první skupina materiálů. Druhá věc je reklama. Co je to reklama? Reklama je krátké video, které v záběrech prezentuje to, co je nejdůležitější v daném produktu tak, aby vyvolal ve vašem zákazníkovi chtít výhody, které prezentuje. Na začátku máme reklamu biopeptidového séra masky BioRinew, Rich Cream a oleje kanavy. Je to reklama, která má zhruba 30 sekund a vypadá takto. Tohle je prostě velmi rychlá, velmi krátká prezentace nejdůležitějších informací o prezentovaném produktu. Tohle jsou vlastně reklamy. Na začátku 4 produkty. Další materiál je takzvaně Tutorial Pro. Co to vlastně je? Vážení, instruktážní videa, které představují produkty z linie Pro. Produkty a ošetření. ProLift, tajemství věčného mládí a ošetření ampulkami antiakné. Takové video typu tutoriál je zaměřeno na kosmetické salony, které pracují s našimi produkty. To může pomoci každému, kdo chce získat takový salon. Na videu naše odborníčka Lawrence Professional ukazuje, jak provést kultovní ošetření. Prezentuje komplexní profesionální ošetření, aby bylo možné je krok za krokem provést ve svém salonu. Jak využít takový materiál? Odešlete odkaz na toto video k salonům, se kterými spolupracujete. Ukažte film potenciálním partnerským salonům, abyste přesvědčili vlastníka, že toto ošetření přináší velmi uspokojivé výsledky, často viditelné okamžitě. Využijte tento materiál všude tam, kde chcete ukázat odborníkovi, jak tyto produkty působí a jakým způsobem se s nimi pracuje. Srdečně zveme k využití ke stažení tohoto materiálu. Další druh materiálu, který zpřístupníme, je materiál, který se tomu podobá a vyplývá z podobné myšlenky. Instruktážní video, na kterém profesionální vizážistka prezentuje, jakým způsobem využíváme produkty Lawrence Color. Doufáme ve skvělou kariéru těchto produktů. Také díky instruktážním videím, které vysvětlují aplikaci. Místo použití takového videa je Instagram, Facebook a jiné sociální sítě. Videa se připravují ve vertikální verzi, jako je nyní, tak i v horizontální. Právě proto, aby na určité sociální síti bylo možné publikovat vhodnou verzi takového videa. Poslední věc, kterou zpřístupníme, jsou infografiky. Vážení, tohle je způsob, jak by mohly být naše katalogy produktů prezentovány v sociálních sítích zajímavým způsobem. Jsou dostupné ve formě obrázků s obsahem připraveným pro vložení do sociálních sítí. To je Instagram, Facebook a ostatní sociální sítě, nebo jako příloha k různým zprávám. Na každé takové infografice bude prezentovaná esence, nejdůležitější vlastnosti, nejdůležitější účinky konkrétního produktu. Máme takové grafiky v tomto okamžiku skoro 20. Ve formátu 1000 na 1000, 20 grafik pro každou jazykovou verzi.
čili každá jazyková verze obsahuje 20 infografik hotových ke stažení a využití. A tady, protože jsme u infografiky, je také ke stažení čerstvý balík nejaktuálnějších fotek produktů z našeho internetového obchodu. Tohle jsme připravili pro osoby, které potřebují snímky produktů. Proto, aby je publikovali ve vlastních prostorech, vytvářeli vlastní grafiky, vlastní prezentace. Proto je skvělý balík snímků produktů také ke stažení. Srdečně zveme, stahujte, využívejte je, ať je vše díky tomu účinnější.